Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Mám dobrou zprávu a tou dobrou zprávou je, že už se podařilo tedy vytvořit celé to spojení a vlastně máme na drátě jak Vítka, tak pana vedoucího Klotoče. Pánové, já vás jednoho i druhého vítám v dnešním vysílání u Klábosnice. Přeji vám krásný večer, přeji vám dobrý pořad a nechám vás pracovat. Ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, dobrá zpráva nejen pro naše posluchače, ale i pro naše posluchače i z jiných podzemních prostor BIS, po případě i z jiných pater nadzemních či podzemních. Každopádně vás zdravím, přeju hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Doufáme, že ti, co jste byli účastni na našem srazu Svobodného vysílače minulou sobotu, tak vám ještě jednou děkujeme, doufáme, že se nám s námi líbilo, že se vám s námi líbilo, ale nám také s vámi. Tak. Nicméně to jenom k tomu reminiscence, takže vítám vás všechny při pátečním večeru naší seanci alternativní zpravodajské a VK taky. Ahoj, vítej u nás. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím. Začínáme skoro zase přesně pozdě, jako vždycky. A takže já vás zdravím, no zase do prvního tématu. Generální tajemník UVKSČ Miloš Jakeš už v červenci 1989 důrazně varoval před zadlužováním států u západních mocností, protože to povede ke ztrátě národní suverenity. Ve svém projevu odhalil, že státní dluhy ve skutečnosti nejsou o zlepšení života obyvatelstva, ale o získání moci a absolutní kontroly západu nad socialistickými zeměmi skrze dluhovou past. Rumunský vůdce se tomu vzepřel a tak ho západní věřitelé nechali demokraticky oddělat a dnes jsou v zemi americké základny. Československo úmrtím Miloše Jakeše přišlo o velkého vlasteneckého kádra Národní fronty. Ne, nadarmo se VK dokola cituje projev na Červeném hrádku Miloše Jakeše a ty ostatní jeho výroky a projevy se vynechávají, jak si cíleně jsou zapomenuty, že? Ano, jsou zapomenuty ten jeho výrok nebo ty jeho, řekněme, poznámky, které tam měl k tehdejším umělcům, kolik vydělávají peněz, kolik berou. To byla jenom taková poznámka. To jeho vystoupení, ono 17. července 89 k místním členům vlastně, řekněme, tamního vlastně politického aktivu na Červeném hrádku, tak se týkalo vnitropolitických problémů v tehdejším Československu týkajících se přestavby, nebo chcete-li perestrojky a procesu takzvané glásnosti. A v podstatě před rokem 89 se tehdejší vládnoucí garnitura, řekněme strana nebo politické stranické vedení, dostalo do situace střetu konceptu řízení, konceptu zájmu, což vedlo k pádu nejenom tedy politického ukotvení v Československu, ale ve všech východních zemích takzvaného východního bloku. Celé to vlastně začalo tím, že řekněme skupina lidí útvaru KGB v Moskvě koncem 70. let de facto postupovala nebo respektive vyhodnotila něco, čemu se potom začalo říkat takzvaná doktrína Golgota. Doktrína Golgota byla de facto někdy bývá označována za program nebo projekt. Ono to v podstatě bylo, dalo by se říct, spíše jako zhodnocení nebo studijní zpráva, je lepší studijní zpráva, kterou si nechala KGB vypracovat na pokyn tehdejšího šéfa KGB Jurie Andropova, který se potom stal de facto nástupcem po smrti Brežněva generálním tajemníkem a šéfem. Ale vlastně tato, řekněme, tato studie, toto zhodnocení zjistilo jednu zásadní dramatickou věc, že ekonomická stránka marxismu, leninismu vycházející na základě a principech, které byly ověřeny v Sovětském svazu a takzvaném východním bloku za dobu od roku 1924, tedy po nástupu Josefa Stalina,
oni nepočítali de facto ten proces od roku 45 od konce války, ale od roku 24, kdy tedy byl Sovětský svaz považovaný za Sovětský svaz onoho původního typu, to, co se odehrávalo od roku 17 do roku 24, to znamená za těch 7 let, to znamená pod vládou ještě Lenina, tedy trockistů, tak tohleto v sovětských dějinách bylo velmi důrazně vymazáváno a odmazáváno a de facto jakoby vysunováno s výjimkou tedy té glorioly Vladimira Iljiče, protože ten byl v podstatě nedotknutelný i pro ony, řekněme, my sami sobě říkali reformisty, ale to bylo velmi nadnesené, protože ti, kteří byli za Stalinem, tak de facto šli onou cestou toho skutečného pravého bolševismu, kdežto původní model byl nastavený de facto jako, řekněme, chazarské samoděržaví, které mělo za úkol vytunelovat Sovětský svaz. To znamená například, řekněme, na objednávku ze zahraničí, z Londýna samozřejmě, které zafinancovalo celou bolševickou revoluci v roce 1917. Obě dvě mimochodem, jak tu lednovou, tak i tu listopadovou. Ale tohleto, co se vlastně odehrálo koncem 70. let v Moskvě, tak de facto přivedlo vedení tedy kádru KGB k rozhodnutí provést demontáž socialismu ve východních zemích a připravit procesy privatizace, de facto procesy demise a likvidace budování socialismu a následně tedy komunismu jakožto hlavního produktu neomarxistických procesů. Byla to tedy práce zevnitř. O tom mimochodem hovořil právě Miloš Jakeš v rozhovoru před 2 lety, 21. srpna, pro pana Xavera na XTV. To je video, které si určitě poslechněte, nebo se na něj podívejte, je to na YouTube. A v tom roce 2018 tam právě Miloš Jakeš říkal, že ten proces byl de facto nastavený tím, že vedení KGB de facto zorchestrovalo a připravilo ve spolupráci tedy s STP pád režimu, pád moci. Byl to de facto vnitřní puč, který byl ovšem organizovaný z Moskvy. To znamená za, řekněme, asistence KGB. To rozhodnutí nebo de facto zjištění toho, že socialismus je nereformovatelný, bylo de facto jakýmsi důsledkem onoho vyššího studia, ke kterému měli agenti KGB, měli přístup, kteří měli přístup k parametrům a parametrizaci řízení především v západních zemích, protože KGB neměla nebo nečelila žádné informační cenzuře, oni věděli přesně, jaký je výkon západních ekonomik, jaký je výkon vojensko-průmyslového komplexu ve Spojených státech, v západních zemích. A právě ta, řekněme, studie Golgota zjistila, že okolo roku 2005 až roku 2015, tedy s velkým předstihem, že Sovětský svaz se ekonomicky zhroutí a nebude schopný už vojensky ani technologicky stačit a dostačovat tedy vojensko-průmyslovému komplexu západu nebo takzvaného západu. No a výsledek de facto, nebo řekněme to nepříjemné, bylo spojeno s příjemným tím, že tedy bylo rozhodnuto, že všechny vnitropolitické procesy v Sovětském svazu i v jeho satelitech budou nastaveny tak, aby byly provedeny nejprve uvolňovací procesy a do čel a kádru, aby byly nasazeny takové osoby, které budou prezentovat nový politický režim, který ovšem bude ve skutečnosti mít formu přípravných nebo připravených kádrů na úrovni prezidentů, na úrovni premiérů, na úrovni jednotlivých vlád. Proto i Václav Havel byl připravován jakožto chudožník K1, tedy člověk rozpracovaný pražskou větví KGB. Proto byl připravován posledních 5 let, od roku 84-85 byl připravován STP, například z KGB, jakožto aset, který se stane prezidentem. Mimochodem bylo to de facto zmíněno i v oné uniklé nahrávce s Andrejem Babišem v kauze onoho hlavního, řekněme, twitterového kanálu protibabišovského Julius Schumann, kde v
před volbami 2017, myslím, pokud si pamatuju, nebo to už bylo 2016, tak unikly ty takzvané uniklé nahrávky s Andrejem Babišem a jedna z těch nahrávek se týká Radmily Kleslové, kde on vlastně o ní vypráví a mluví o tom vlastně, co se dělo okolo Václava Havla, jakým způsobem on byl připravován KGB jako budoucí kádr na pozici prezidenta již tedy nové republiky, která tady půjde cestou kapitalizace a cestou takzvané demokracie. Tam právě Andrej Babiš na té nahrádce říká, že šéf komunistů, tedy ten, řekněme, v té době tedy pan Jiří, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, tak to byl ten, který nastoupil tedy do čela komunistické strany už po převratu, tak on tehdy na jaře 89. měl do Moskvy a tam se setkal s velkými vlastně předáky a představiteli strany a KGB a řešilo se tedy, kdo nastoupí na místo tedy prezidenta po Gustavu Husákovi, který vlastně už i ze zdravotních důvodů tedy tehdy počátkem roku 89 vypouštěl i v rámci ústředního výboru signály, že tedy odstupuje a brzy odstoupí kvůli zdravotnímu stavu. A začal vnitropolitický boj uvnitř UVKSČ o to, kdo vlastně nahradí Gustava Husáka v roli prezidenta. Tam byly dvě funkce, ty byly velice zásadní. Vy víte, že zdravotní stav Gustava Husáka nebyl dobrý a on se vzdal funkce generálního tajemníka UV. Místo něho byl tedy dosazen právě Miloš Jakeš, ale funkci prezidenta republiky si ponechal. Nicméně ani to vlastně nestačilo. Zdravotní stav Gustava Husáka se nadále zhoršoval. Přestože funkce prezidenta byla mnohem jednodušší než role generálního tajemníka, protože generálního tajemníka byla výkonná funkce, kdežto prezident byla reprezentativní, ceremoniální funkce i za komunistů, tak de facto ani na tuto roli už de facto nestačil. Byl v péči lékařů, takže bylo rozhodnuto najít na něho, za něho náhradu. A jedním vlastně, nebo tam byly určité možnosti a Lubomír Štrougal, mluvilo se o tom, že by mohl být prezidentem, byly tam velké tlaky, aby to právě byl Lubomír Štrougal, a mluvilo se tam i o jiných jménech, ale právě při té cestě vlastně do té Moskvy na jaře 89, tak budoucí tedy šéf komunistů po listopadu, tak tam vlastně mluvil s těmito předáky, představiteli KGB a oni mu vlastně řekli, že už mají někoho připraveného na pozici prezidenta a není to Štrougal, řekli, je to nějaký Gavel, tedy Havel. A tohleto právě uniklo v té nahrávce s Andrejem Babišem. To znamená, KGB už na jaře 89 měla připraveného Václava Havla na to, že převezme moc. Proč, z jakého důvodu? To bylo velice klíčové. První podmínkou Václava Havla bylo, že nikdo nebude účtovat s komunisty. A že zůstane zachována kontinuita práva. Bylo to logické, protože ano, oni potřebovali v rámci operace Golgota, KGB potřebovala ve všech těchto zemích de facto provést ony privatizační procesy, to znamená převést to do režimu takzvané demokracie, ale nesměly být ohroženy jejich zájmy a jejich kádři. Ti, kteří byli připravováni v prognostických ústavech, ti, kteří byli připravováni na pozici šéfů bankovních rad a tak dále, to nesmělo, to byli všechno komunisti mimochodem, anebo když nebyli ve straně, tak studovali komunistické školy, studovali moskevské MGIMO, studovali na zahraničních ekonomických školách, studovali ve Stockholmu, ve Vídni, nabírali od konce 70. let ekonomické znalosti o tržním hospodářství, o kterém
smrtelník v Československu vůbec netušil, jak to funguje, jak to je. Takže toto všechno bylo připravováno v rámci onoho programu, nebo následně po programu Golgota, důstojníky KGB, kteří vlastně nad tím měli hlavní záštitu v celém vlastně onom východním bloku v jednotlivých zemích. No a co asi bylo naprosto klíčové, tak došlo ke štěpení někdy okolo roku 87 na tom horizontu, kdy se Michail Gorbačov rozhodl pro skutečnou tvrdou demontáž Sovětského svazu. Ono není jasné, kde k tomu, nebo kdy k tomu přesně došlo, protože operace, nebo operace, řekněme, onen proces v rámci konceptu Golgota nevycházel od nejvyššího prezidia, tedy ze strany tedy nejvyššího vedení UVKSSS, ale vycházel, řekněme, z oněch kádrů KGB, ale právě umožnění nasunutí Michaila Gorbačova, jakožto, řekněme, onoho takzvaného pragmatika, řekněme, více ekonoma než ideologa, vedlo k tomu, že bylo umožněno přijmout takový proces, který de facto bude předem odsouzen k zániku a ukáže, že jiné vedení a jiná možnost není. To znamená, dojde k uvolnění. A tím procesem uvolnění byly v podstatě tři procesy, sovětské procesy, které měly jakoby ještě ten socialismus zachránit. Tím jedním byla perestrojka, druhým procesem glásnost a třetím procesem Khozrasčot. Tyhle ty tři názvy, tři pilíře onoho přebudování sovětského modelu, ekonomického modelu, nebo východního modelu, dneska už asi mladším lidem vůbec nic neříká, jenom velice rychle si to vysvětlíme. Perestrojka byla přestavba ekonomického modelu na obecné základně a de facto odchod od marxisticko-leninského konceptu ze společenšťování výrobních zdrojů. To znamená, bylo to přesně to, co bylo plánováno v roce 1968 v Československu, což tehdy ještě nebylo připuštěno. Nebylo to připuštěno takzvaným stalinským křídlem, které bylo odhodláno budovat původní marxisticko-leninský model. To nebylo ještě v roce 68 dovoleno. V roce 89 už to byla jiná situace. Takže to byla perestrojka. Model glásnosti, tedy průhlednosti, jasnosti, to znamená něčeho, co je průhledné, to byl model mediálně politický. Bylo to ukončení utajování informací v Sovětském svazu, v sovětském tisku, model uzavřených měst, měst, která neměla ani svá vlastní jména, jenom čísla kódová, to jistě víte, tak de facto byl to proces, který bychom dnes asi tedy nazvali jako proces nějaké transparentizace, to znamená zprůhledňování, řekněme, celospolečenského života. Proces glásnosti v Sovětském svazu znamenal, že už se mohlo veřejně mluvit o společenských problémech. To znamená zcela otevřeně hovořit, kritizovat i vedoucí činitele a tak dále a tak dále. No a ten třetí proces, Khozrasčot, to bylo vlastně to, na čem se zhroutil celý východní blok. To byl pokus, jak státní podniky do té doby kolektivní vlastnictví převést do soukromých rukou tak, aby to ještě pořád vypadalo jako kolektivní vlastnictví, ale bylo soukromé. Byl to kočkopes, který byl nerealizovatelný, který nebyl životaschopný, který byl zcela opuštěn a i Čína, která de facto se také tím zabývala, zjistila, že toto nefunguje. Model Khozrasčotu de facto byl postavený na tom, o čem vlastně Miloš Jakeš říkal, že tomu nikdo vlastně vůbec nerozumí, nikdo neví, co to je. Jezdili do Moskvy, ptali se, jak to má fungovat, tam, řekněme, vysocí pohlaváři
onoho nejvyššího sovětu, na to jenom koukali a taky říkali, musíte se obrátit na naše odborníky z jednotlivých našich výzkumných podniků, v tom se nevyznáme. Ten model velmi jednoduše spočíval v tom, že státní podniky, národní podniky, znamená to, co bylo v kolektivním vlastnictví lidu, mělo být zprivatizováno způsobem, že vlastníky těchto podniků budou skupiny zaměstnanců těch podniků. To znamená, že budou vytvořena družstva, kdy ty podniky budou, ano, de facto opravdu a skutečně budou soukromé, ale nebude je vlastnit jeden člověk, ale budou je vlastnit v soukromém vlastnictví všichni zaměstnanci. To je, nebo to byl model Chozrasču. Problém byl v tom, že to nemohlo fungovat, protože každý podnik potřebuje jednoho kapitána, potřebuje jednoho lídra. To je základ, který znají všichni kapitalisti, všichni podnikatelé. Každý podnik má to hlavní ústřední vedení, má jednoho ředitele, má tam jedno vedení, může tam nějaké poradce, ale zkrátka nemůžete mít podnik, kde všichni velí všemu, kde všichni mají stejná rozhodovací práva, kde všichni mají jeden podíl konkrétní a ten podíl de facto je určuje a předurčuje úplně k veškerým právům, které mají a které by normálně ani v kapitalismu neměli. To znamená, Chozrasčil byl hlavním důvodem de facto těch procesů, že to nefungovalo. Mluvilo se o tom, že to nefunguje. Ani v Sovětském svazu nefungovalo to v Maďarsku, nefungovalo to v Polsku. A v Československu to nemohlo fungovat ani kdyby chtělo, protože na to vůbec ani nedošlo. Bylo to v plánu od ledna 1990 zavést u zhruba 20 podniků v Československu natvrdo, tedy otevřeně od 1. ledna 90 měl být Chozrasčot spuštěn u vybraných státních podniků, které vlastně v tom okamžiku jejich zaměstnanci měli být vlastně majiteli, stát se majiteli těch podniků, mít tam vlastní majetkové zájmy a fungovat na skutečně tržní bázi. To znamená, dostanou jenom takové výplaty, jaké si vydělají. To znamená na tom daném trhu. Bylo by to velice komplikované, protože de facto mohlo by to fungovat jedině v případě, že by to bylo takto provedeno v celé společnosti, nejenom izolovaně. A především tam byl další problém a ten problém byl makroekonomický, že de facto by se otřásla vnitřní centrálně řízená ekonomika, protože by vznikl určitý segment na trhu, který by najednou byl v soukromém vlastnictví a začal by generovat určitý objem hodnot, které by, řekněme, řádově přesahovaly možnosti zbytku společnosti zdrojově tento soukromý subjekt, řekněme, subvencovat a dostávat do něho potřebné zdroje na zajišťování výroby. Bylo to velmi komplikované v tom pohledu, že výroba de facto by musela nakupovat za tržní ceny, ale ty tržní ceny nikdo neurčil, protože všechny ostatní, řekněme, dodavatelské subjekty by zůstaly v onom, řekněme, národohospodářském ukotvení o něch státních a národních podniků a musel by to určovat tu cenu, která by fiktivně tedy byla nějakým způsobem moderovaná k té ceně tržní, ale nikým de facto neurčené, takovým způsobem, aby to simulovalo tržní prostředí. Jinými slovy, nebylo to životaschopné. Byla by to de facto simulace nebo virtualizace tvrdého kapitalismu tak, aby se tvářil jako kolektivní socialismus. Z tohoto důvodu východní blok padnul, protože přestože bylo možné v rámci přestavby se tedy posunout na bázi drobného podnikání, to byl ten hlavní model, to znamená ty malé podniky zhruba do pěti zaměstnanců, to byl ten návrh, který byl tady v rámci toho hlavního modelu v roce 88 na ústředním výboru, kde se hovořilo o tom, že do pěti zaměstnanců by to byly živnosti. To znamená živnostník, jestliže by nezaměstnával cizího člověka, ale pouze své rodinné příslušníky a příbuzné,
to příbuzenstvo tam bylo hodně jako rozepsáno a do velké, značné, dlouhé šířky, tak by v podstatě mohl být jako živnostník a tam u té, řekněme, této základní zásadní přestavby by to fungovalo jako v kapitalismu. To znamená, tam by nebyly žádné složité metody, to znamená, bylo by to v rámci hospod, v rámci prodejen potravin menších samozřejmě, v rámci opraven, v rámci kadeřnictví, krejčovství a tak dále. To znamená, tam, kde to je do těch 5 zaměstnanců v nějakém tom rodinném systému nebo příbuzenském, tak tam by to bylo v rámci živností. To byl tedy ten model té zásadní nebo základní té přestavby, kde nebyl problém. Tam nebyl problém. Ani u té vlastnosti nebyl problém, protože tam vlastně docházelo k uvolňování už někdy od poloviny 80. let, mluvilo se i otevřeně o vnitropolitických problémech i na veřejnosti, to znamená, to také nebyl problém, ale problém byl s velkými fabrikami, s velkými podniky. Tam nebyla politická vůle k privatizaci velkých podniků z ideologického hlediska původní, řekněme, oné marxisticko-leninské hlavní ideologické teze, kterou zaštiťovali lidé, jako byl Lubomír Štrougal, to znamená takzvaná stará garda. Tam k tomu nebyla důvěra, tam nebyl zájem a samozřejmě i Gustav Husák, který byl také proti. To znamená, všichni tito, kteří byli proti, už nebyli progresivní a nebyl zájem o jejich vedení a řízení. To, že systém o něch 3 pilířů té mohutné přestavby, že nemá uspět, to bylo jasné už dopředu minimálně kádrům KGB a právě v tom roce 89 bylo řečeno, nebo respektive bylo jasné, že všem už je jasné, že ta přestavba nemá šanci na životnost, nemá šanci na úspěch. To znamená, od toho roku 85, kdy se o tom začalo mluvit po nástupu Gorbačova v Sovětském svazu k moci, za ty 4 roky do toho roku 89, už bylo jasné, že to fungovat nebude. To znamená, bylo možné přistoupit k realizaci bodu 2, tedy k rozbití socialismu, socialistického systému. K tomu tedy KGB použila své kádry, ale takovým způsobem, aby bylo zajištěno, že jakmile systém padne, že ti to noví kádrové nepůjdou po krku bývalých vůdců, to znamená bývalých komunistů. To znamená, proto Václav Havel řekl, nejsme jako oni, nikdo se nebude zavírat, uděláme zatím velkou čáru, zadržíme nebo podržíme si kontinuitu práva, to prosazoval samozřejmě Pavel Rychetský, byl jeden z kádrů, hlavních kádrů tohoto procesu, takže nebylo možné stíhat komunisty, protože všechno, co kontinuita práva znamená, že co bylo právní před převratem, je právní i po převratu. To znamená, nelze někoho stíhat za to, že za to, co bylo po právu a bylo právní před převratem. To znamená, to je ta kontinuita práva. A kdykoliv někde se zachová kontinuita práva, tak vůbec to se nedá říkat, že proběhla nějaká revoluce. Protože pokud jde k státnímu převratu, je možné mluvit o převratu, že je převratem, že to byl puč, že to byl státní převrat, jenom v případě tehdy, pokud cílem toho převratu je přerušení kontinuity práva původního, třeba i nakrásně despotického režimu. To znamená vyrovnání se s minulostí, já nevím, pozavírání těch představitelů minulého režimu, jejich potrestání a tak dále a tak dále a říct, všechny ty zákony, které byly před rokem 89, byly zákony despotického režimu, všechno to, co tam bylo zákonné, my označujeme nezákonné a ta kontinuita práva by byla zrušena. Bylo by řečeno, to, co bylo předtím, bylo nezákonné. Takhle fungují normální revoluce. Pokud revoluce dopadne ale tak, že se vymění, řekněme, pozice na vedoucích rolích, na vedoucích úlohách a zůstane zachována kontinuita práva, tak to znamená, že vůbec žádná revoluce neproběhla. Došlo pouze ke střídání stráží. Tím máte odpověď na to, k čemu došlo 17. listopadu 89. K výměně mocenského křídla, k naplnění tedy onoho, řekněme, politického
nastavení, které vlastně vyšlo z oné studie Golgota KGB koncem 70. let, tedy pod vedením Andropova, tak de facto to bylo naplnění toho původního cíle k rozbití budování socialismu. No a abychom se dostali právě k Miloši Jakešovi, to je velice důležité, tak on byl dosazen do funkce generálního tajemníka, protože jako jeden z mála byl schopen pochopit, a to je důležité, tomu mnozí nemohli ani přijít na jméno za to, on pochopil, že je třeba potřeba něco v té společnosti změnit. Že to nebude fungovat. To znamená, on se rozešel ideologicky, jak tedy se Štrougalem, rozešel se všemi tehdejšími kádry, Bilak, Indra a další. Ideově se s nimi rozešel, protože v tom roce 82 bylo jasné, že ten systém nedokáže tomu západu konkurovat, pokud nedojde k nějakým základním konceptuálním změnám té socialistické společnosti. To znamená, on to pochopil. Protože on to chápal, tak byl samozřejmě dosazen do čela jako generální tajemník. No, jenže to bylo pozdě a protože i v Moskvě, de facto tam to viděli už o mnoho let dříve, přestavba neměla šanci na úspěch, tak de facto došlo k tomu, že se stal pouze generálním tajemníkem, který měl dovést tu společnost k mírnému rozpuštění systému řízení, tak, aby nedošlo k nasazení armády, aby byla ta, řekněme, procesní část dokončena, aby nedošlo k nasazení armády, aby takzvaná ta stará garda neaktivovala přes generála Václavíka Československou lidovou armádu, která by vojensky potlačila ty listopadové události. To znamená, Miloš Jakeš byl de facto člověkem, který do poslední chvíle tedy chápal procesy, které přicházejí, které probíhají a právě na tom červeném hrádku celý ten vlastně jeho projev je unikátní v tom, že můžete přímo tam slyšet a vidět, jakým způsobem se Miloš Jakeš díval na politické problémy i z hlediska tedy ono přesahu mezinárodních vztahů, jak se díval na vliv západu, to znamená západních mocností, jakým způsobem používá západ a používal západ systém dluhového otroctví. Tohle to všechno on tam těm členům toho politického aktivu vysvětloval a velice způsobem, který nezněl profesorsky, způsobem, který byl lidově pochopitelný, kterému každý rozuměl, to znamená, aby i ti obyčejní lidé dokázali rozumět tomu, vlastně o co je usilováno. To znamená, jak tedy ze strany tehdejšího vlastně ústředního výboru, tak i ze strany onoho takzvaného nepřítele, to znamená toho západu. Ten západ neměl za úkol nikomu pomáhat. To byl ten příklad právě toho Rumunska a těch půjček, které potom vedly k tomu, že vlastně Rumunsko bylo zdíráno z kůže na základě úvěru. Samozřejmě Čaušesku nechtěl budovat kapitalismus, on se tomu bránil, ale už byl de facto zadlužený celá země, celé Rumunsko bylo neuvěřitelně zadlužené a nebylo dovoleno, aby de facto bylo pokračováno budování socialismu, to znamená byl odstraněna, protože tomu bránil tomu mocensky, tak ho oddělali, zastřelili ho i s manželkou, to znamená ten proces skončil krvavě, stejný proces proběhl v Jugoslávii, kde ani generál Tito a jeho vlastně nástupnické systémy nechtěli budování kapitalismu, chtěli pokračovat budování socialismu na těch otevřených základech, o něch srpnových, nebo řekněme spíš jarních tezí z roku 68 v Československu. Protože jaro 68 de facto byla kopie jugoslávského modelu, to znamená titizace československých politických procesů. To znamená to, co prováděl generál Tito, tak aby bylo prováděno vlastně i v modelu demokratizace Československa v roce 68 a po roce 68, pokud by tedy nezasáhly armády Varšavské smlouvy. Ani to nebylo v Jugoslávii dovoleno. A protože tam nebylo
dovoleno ani politicky tedy začít budovat kapitalismus, bylo rozhodnuto, že celá Jugoslávie bude rozvrácena v občanských válkách. To znamená model rozděluj a panuj. Celá Jugoslávie byla pevná, nešlo jí zlomit, jako svatopukovy pruty, nebylo možné ji ohýbat a tak bylo rozhodnuto, že se začnou podněcovat etnické nepokoje, etnické zájmy v jednotlivých zemích, ze kterých Jugoslávie byla složena. No a došlo, nebo byly vlastně rozpoutány dvě války v Jugoslávii v jednom desetiletí na počátku a v druhé polovině 90. let, to znamená dvě války, které rozvrátily celou Jugoslávii. A výsledek dnešního řízení je takový, že v Rumunsku máme americké protiletadlové protiraketové základny, ta největší je ve městě Teveselu. Máme rozvrácenou Jugoslávii, máme tam problém Kosova, samozvaného. V Kosově je umístěna základna americká Bond Steel, největší mimo americká vojenská základna na světě, tedy mimo území Spojených států. Máme tam země, které se natlačily do Evropské unie. Máme tam George Sereše, který si omotal, respektive jeho syn Aleksandr Vučić si omotal současného prezidenta a bývalého, řekněme, pobočníka Slobodana Miloševiče, tedy pana Vučiće, si namotal Aleksandr Soros okolo prstu. Tam teď rozhoduje v srbské vládě Open Society. Jo, mimochodem, možná víte, že Vučić přikázal na žádost Open Society otevřít romskou neziskovku v Sarajevu, tedy v Sarajevu, v Bělehradě. Romská neziskovka, byl tam k tomu obrovský odpor. Ano, samozřejmě, tak byly tam nasypány peníze, Vučić to inicioval. A já potom jako blázen se divím, co to plekotá, pindá pan Okamura zase na Facebooku, jak si tam chválí pana Vučiće. No, jak říká Pěrkin, je to debíly samozřejmě. Ale tohleto je ten hlavní politický model, kdy lidé se nezajímají vůbec o to, kdo vlastně obklopuje tyto lidi. To znamená jednotlivé kádry, to znamená ti, kteří vlastně měli zájem o to, aby Jugoslávie byla úplně rozvrácená, aby de facto byla zrušená, zničená ona cesta, řekněme, nějakého toho demokraticko-sociálního státu, kde ten stát je svobodný, kde ten stát nemá žádné dluhy vůči domu Sion, vůči západním bankám, rozumně. A ten hlavní problém, který vlastně ani ona zmíněná přestavba v těch třech pilířích nemohla vyřešit, tak byla otázka ta hlavní, ta klíčová, ta centrální. A to byl vznik centrální bank. Protože všechny východní země, nebo bývalé socialistické země, nazvěte jak to chcete, tak měly své národní banky nebo státní banky, to je důležité říct, státní banka. To znamená, patřila státu. Stát rozhodoval o tom, jaká bude inflace, jaké budou úrokové míry. V rámci tedy svých řízených ekonomik rozhodoval, jaké budou platy, jaké budou mzdy. Rozhodoval, aby lidé nepracovali za příliš nízké mzdy a aby ty mzdy zase nebyly příliš vysoké, aby nedošlo k nastartování inflace. To znamená, ta státní banka plnila národohospodářský státní úkol po takzvané demokratizaci, po sametové revoluci, to nazvěte jak chcete, po kabátové revoluci. První věc, která vlastně nastala, tak byla likvidace státních bank ve všech zemích východní Evropy. Všechny země, tedy všechny státní banky se transformovaly do bank centrální. Sice pod různými názvy, jako je Národní banka, ty přívlastky Národní banka, Česká národní banka a tak dále, ale to nemá vůbec s národem nic společného. To jsou centrální banky, které mají soukromé majitele, soukromou kapitalizaci. To je
ten základní model. A proto z tohoto důvodu veškeré fyzické asety bývalých státních bank, pod slovem fyzické asety si představte zlato, stříbro, cenné kovy, kobalt, platina, tohle to všechno bylo přesunuto do vaultu, to znamená do podzemních trezorů Bank of England. Bank of England je pro změnu, to není Banka Anglie, to je zase jenom takový název, to je znovu centrální banka, monetární měnová banka Velké Británie, která je soukromá v majetku Rothschildově rodiny, stejně jako Fed, americký Fed, soukromá banka. To znamená, centrální banka Bank of England má ve svých trezorech zlato všech východních zemí. Snad s výjimkou tedy Ruska, které si začalo tedy nakupovat vlastní zásoby do svých vlastních trezorů v Rusku, i když i tam bychom potom měli velké ještě takové ty uvozovky do vlastních, tam bych dal ty uvozovky jednoznačně, protože to jsou samozřejmě banky ruských Židů pro změnu. To je takovej malej drobný detail. To je takové to chucpátko, neduživé, ne moc vypasené. Lidi to neradě slyší, hlavně ti, kteří podporují Rusko a Vladimira Putina. To, když jim řeknete, tak se jim zbourají všechny domečky, všechny vzdušné zámečky, které mají vybudované. Ale tam je to tak nosaté, že to byste se až divili. To znamená, tamto pro změnu, to za to je uloženo v bankách ruských Židů. Alfa Bank, všechny ty banky, které tam vlastně drží ekonomiku nad vodou, tak to jsou samozřejmě pro změnu banky ruských Židů. To, pozor, to je něco jiného, řekněme, to je ten druhý dům, někdo by tomu řekl vlastně, oni chasidé, ale říkejme raději, halachisté, to znamená ti, kteří ochraňují Izrael, to je to hlavní. No a na straně druhé dům Rothschild, samozřejmě tedy dům Sion. No a jednotlivé státy, které tedy jsou národy gojů, mají, co mají. No, to je ještě jedna věc, co mají. No, tak zlato už nemají. Mají tedy dluhy, mají tedy hypotéky, mají malé platy, čtvrtinové v České republice. Jak to řekl Dieter Neumann teď minulý týden, že Česká republika je nádherná, krásná montovna asijského střihu ve středu Evropy. Ano, samozřejmě, tak to vystihl úplně dokonale. Samozřejmě, protože se pracuje za čtvrtinové mzdy v montovnách ve srovnání třeba tady s Německem, s jednotlivými, řekněme, pracovními pozicemi a tak dále a tak dále, tak to samozřejmě funguje, protože tak to bylo nastaveno, tam bylo určeno, že jakmile padne samostatnost republiky, musí být Československo rozmláceno a rozbito, protože bylo jasné, že 10 milionů lidí a že Češi a Slováci, že to by zavánělo jugoslavizací. Oni říkali, nedej bože, jugoslavizací Československa. Víte, jak se mluvilo počátkem 90. let o konfederaci, že se mluvilo o federativním uspořádání, potom se to tak jako udělalo do ČSFR, jakože se to tak nějak jako udělá. Tam to zavánělo zkrátka jugoslávskými procesy řízení, to znamená, aby byly tak jako, jako sněmy, byl by jeden parlament, který by byl v Bratislavě, druhý parlament by byl v Praze, teď by byl národní souručenství by bylo někde na hranicích, mluvilo se o Brnu, to znamená, tam by byl jako ten hlavní model postavený, to znamená město by se jako stalo jakoby někde na polovině, na půl cesty a tak dále a tak dále. Oni to nechtěli připustit, protože proč? No, protože Slovensko samozřejmě historicky je pořád spatřováno jako Horní Uhry. A i do budoucna je počítáno se Slovenskem ze strany globalistů, které bude mocensky pod Maďarskem. A Slováci jako by si to neuvědomovali. Teda ne všichni, pozor, tak vlastenci určitě si to uvědomují, ale mnoho těch, kteří tam volili pana Matoviče a paní Čaputovou a takové ty další sluníčka, která se tam nachází, tak si to vůbec neuvědomují. Posilování maďarské otázky. Jednoznačně. A teď chápete, a k čemu to povede? Kontrolní otázka. Schválně. Co
řekněme, průměrný Slovák si řekne, když mu to začne docházet, že hrozí hungarizace slovenských politických procesů. Začne hledat ochranu a obranu. Kde ji bude hledat? No pozor, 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 už ji nebude hledat ve spojení s Čechy, už ne. Bude hledat ochranu v Trojmoří. U amerických neokonů. Bratři. To je přesně ten model. Výstavba amerických základen, na Slovensku Sliač, letecká základna, tohleto. Myslíte si, že tady ty informace unikají tak jako náhodou? Nebo že někde se prostě naskytla příležitost a někdo to prostě uvolnil? Ne, to jsou všechno signály, které jsou v podstatě jakoby uvolňovány do toho prostoru, aby ti lidé o to více chtěli do toho projektu jít. To znamená, ten projekt onoho Trojmoří je postavení se v Evropě v rámci procesu řízení proti vzrůstu a posilování procesu Berlína. Berlín, který de facto představuje dnes novou hrozbu, to znamená hlavním lídrem Evropské unie, což ohrožuje procesy Domu Sion zcela stejným způsobem, jako řekněme v roce 1941, kdy de facto Německo se rozhodlo vtrhnout do Sovětského svazu bez toho, bez asistence, s financováním a s úvěrováním na válečné úsilí ze strany Domu Rothschild. To je ten článek, který jsem tam napsal, to tam určitě jste už četli na Aeronetu. To znamená, že to je to přesně ten model, to znamená snaha, aby vznikl uprostřed Evropy určitý, řekněme, blok, který bude tady vypadat jako, že je blokem, který nějakým způsobem vychází ze Spojených států, ale ve skutečnosti to není pravda. Je to blok, který navrhl Dům Rothschild, kterým se snaží oslabit pozici a růst Berlína. Berlína, který se znovu zbavuje okovů, který se vymyká kontrole. Už začaly procesy proti Spojeným státům, uvalování sankcí na Spojené státy za sankce Spojených států na tady německé firmy, které s Rusama stojí, tedy staví plynovod Nord Stream 2. To znamená, dříve by to nebylo dovoleno, najednou to prochází, najednou to probíhá a ukazuje se, že tohle to už není ta globalizace, kterou si představuje Dům Rothschild, který usiluje o obsazení ruských nerostných zdrojů už od druhé světové války, no ono už od té první, ale od té druhé zejména. Takže k čemu by mohlo dojít? No znovu, oni to vědí, oni nejsou tupí. V Londýně, v City, Rothschild není tupý. On je všechno možný, ale tupý není. On to vidí naprosto dobře. Jedinou moc, kterou drží nad kojskými národy, je dluh. Dluh, dluhový systém. Dokud jsi dlužník a dokud uznáváš ten dluh, tak posloucháš. Ale pokud najednou začneš bohatnout jako Německo, pokud nemáš problém se splátkem, nepotřebuješ už si další peníze půjčovat, najednou už přestáváš být ovladatelný. Už najednou neposloucháš všechny ty příkazy všech těch poručenců, všech těch neokonů a další. To znamená, najednou se vzpíráš, najednou buduješ s těma Rusama ten plynovod a ten plynovod ti nepatří. Řekne Rothschild ve směru k Německu, ten nepatří vám, ten patří nám. Ten je náš. My jsme připravili velkou říjnovou socialistickou revoluci v Rusku v roce 1917 za naše peníze. To je náš plyn, který vy do Německa si chcete tahat a potom rozprodukovávat a rozprodávat společně s Rusy, s těmi mužiky. To je náš plyn. Vsteká se vstekem Rothschild v Londýně. To si nedovedete představit. Proto pouchnul do stolu a řekl, tak to ne. Musíme poslat do střední Evropy naše lidi. Koho máme na výplatní pásce? Neokony, americké zbraně. Musí vytvořit Trojmoří. Musí vytvořit blok mezi Německem a Moskvou. A proto všechny země střední a východní Evropy najednou na povel
domu Rothschild dělají své zahraniční politiky ve prospěch americké armády a amerických bratří. A tupí gojové, kteří nerozumí procesům řízení a kteří nemají konceptuální gramotnost, se na to dívají a říkají si, jak je to možné? Kde se to bere? Chápete? To znamená, nedokážou dohlédnout na, řekněme, ten důvod, tu příčinu toho, kde se vlastně bere to, že někdo dělá domácí politiku, dělají, ale pokud jde o tu zahraniční, tak všechna je doslova přisátá těmi sosáky, těmi náústky na tu americkou neokonskou zadnici takovým způsobem, že ji nelze odtrhnout. To je ta Babišova vláda, to je ta vláda v Polsku, no konec konců na Slovensku, v Maďarsku, v Bulharsku, v Rumunsku, v zemích bývalé Jugoslávie samozřejmě. Konec konců v téhle chvíli dokonce už je v Srbsku. Ta slastná slova pana Vučiče na adresu amerických bratří, na adresu neokonů a jejich armády, která jenom vedle v Kosovu, v okupovaném Kosovu, má největší základnu. To je tak trapné. A potom se objeví politici, kteří Vučiče ještě chválí. Jak říkám, to tě píli. Naprosto nechápou, co se v Evropě děje. A tyhle lidi potom dělají alternativu a ještě se alternativou zaštiťují. Vučič si dává dostaveníčka schůzky v Bělehradě s Alexandrem Sorošem, který po otci Georgeovi, který už prý má nějakou nemoc, teď jsem se dozvěděl, tak přebírá po něm všechny aktivity v rámci Open Society. A on chce dělat pořádky, on o tom mluvil. On měl to povídání, je to dokonce, myslím, i na YouTube, kde říkal, že by chtěl vložit více dynamiky do procesu proti nenávisti a proti dezinformacím a že je třeba používat více peněz na to, aby vlády jednotlivých zemí a jednotlivé parlamenty přijímaly více zákonů proti lidem, kteří nezdílejí liberální a multikulturní hodnoty v Evropě. To znamená, ten syn jeho, ten Alexander Soros, je mnohem nebezpečnější než celý jeho otec. A Vučič se s ním má zasedání vlády a tam naproti sobě, proti stolu, se tam dohadují a Vučič zakládá romské neziskovky v Bělehradě, které tam potom řádí jako utržené ze řetězu, to ještě bude jeden článek, co tam provádí ta neziskovka, teď založená nedávno. Chápete? A potom se objeví politici v České republice na alternativě, kteří ještě potom Vučiče chválí. Já si opravdu někdy připadám, jako co to je? Žijou někde v nějaké bublině izolované, si někde myslí, že Vučič, který je totální liberál, který se za 20 let překlopil způsobem, že Srbové o něm říkají, že to je největší národní vlastně zrádce a potom ho někdo bude obdivovat. No představte si, kdyby, já nevím, třeba někdo z alternativních politiků, třeba z alternativní politiky, já nevím, třeba z Národní demokracie, třeba Adam Bartoš, kdyby najednou začal si dávat schůzky s Georgem Sérešem nebo s Alexandrem Sérešem. Jaký by to byl skandál, pro příklad. Nebo pan Vandas, by se třeba začal, že z dělnické strany by se začal scházet s takovýma lidma. Kdyby to byl křik, co to znamená, co to je prostě za chucpe, vidíte, ale právě to je to, když lidi nekontrolují politiky. Lidi mají ty svoje mesiáše, to znamená budulínky, kulíšky. To znamená budulínkovská politika, budulínek. Jen dva prstičky, s čím hned zase půjdeme. Budulínek, to je ten debil, který je vevnitř. To znamená, rozuměj, budulínek rovná se volič. A kulíšek, to je pro změnu zase příznivec nějaké strany nebo nějakého politika. To znamená budulínkovské procesy a kulíškovské procesy. Jsou dva nejnebezpečnější likvidační národovecké vlastenecké procesy, které vůbec můžou být, které můžou existovat. Já jsem pro ně připravil takového, jako to jsou takové moje osobní jako označení tady těch lidí. Jo. Já nevím, jak to nazvat. Ale opravdu, to je přesně ono. To přesně sedí zkrátka na ty lidi, že vy tedy žijete v nějaké bublině,
kterou si představte jako jeskyni, ten budulínek je schovaný v té jeskyni. A oni tam prostě přijdou a on tam otevře a jenom ty dva prstíčky, jakože tohleto znamená, on úplně zadebila, jo, mimochodem. A jako ta pohádka je docela jako v pohodě, protože ukazuje, že že člověk debil, tak to špatně dopadne a potom ho někdo zachrání a to zase úplně tak není pravda. Takže ono to má nějaký význam. Ano, a samozřejmě, že u toho, u těch kulíšků, to je tak, že tam v podstatě zase znovu jde o to, že když vás někdo zklame, tak to je v podstatě jako u těch žen, které se nechávají mlátit svými manželi, to znamená domácí násilí, a ty ženský místo toho, aby se na toho manžela vykašlali a dali se rozvést, anebo já nevím, když to přehání, tak zavolali policii, tak ještě ho omlouvají a nechávají se mlátit, protože raději se nechají mlátit, než aby ta ženská byla sama. Protože jí děsí, že když bude sama, bude úplně k ničemu. To znamená, nebude mít cenu, nebude mít hodnotu, bude se připadat odvržená, znamená, radši bude mít toho manžela, který jí mlátí a bude ho zbožňovat, protože aspoň někoho má. To znamená, to je typický kulíškovský proces. Ten kulíšek trpí. Ten kulíšek trpí těmi procesy toho politika a potom se diví, co ten politik dělá. A nebo nedělá. Co by měl dělat, nedělá. To je druhá možnost. No a na alternativě se tím zabýváme, na alternativě to kritizujeme, no oni potom na nás zase útočí za to, že na to upozorňujeme, že se na to díváme a že to je prostě špatný. Ale ne. Co se týče evropských procesů v Evropě, tak momentálně je velmi málo politiků těch kvalit, jako byl Miloš Jakeš. Tím bychom to mohli uzavřít, protože on prošel dlouhou politickou etapu. On poznal a rozuměl, řekněme, o něm původním marxisticko-leninským tezím. To znamená, že přece ten dělník nemůže být utlačovaný a nemůže brát ty čtvrtinové mzdy za tu těžkou práci, zatímco ten, kdo to vlastní, ten kapitalista, ho vykořisťuje. To je ten hlavní model. Vidíte, uběhlo několik desetiletí a dneska lidé pracují v nadnárodních montovnách za směšné peníze. Ty montovny vydělávají nadnárodním matkám stovky miliard dolarů. Proč se nepodělí s těmi zaměstnanci o rozumné, seriózní mzdy? Aby nebrali čtvrtinové mzdy, ale mzdy aspoň v poměru 1:1 tady vůči Německu. No, protože se jedná o vykořisťování. Přesně jak popisuje Marx Kapitál. To je vykořisťované. Jednoznačně. A proč lidé jsou ochotní tam pracovat? No, protože kdyby tam neměli tu minimální mzdu, kterou mají, nebo ona není minimální, oni jim dají víc, ale ne tolik víc, kolik by měli dostat, tak jim to stačí jenom tomu, aby poplatili to, co mají, a aby mohli splácet půjčky, protože na to nemají, aby si na to našetřili. To znamená, aby měli na to základní a aby si mohli jednou za rok našetřit na tu Jugoslávii nebo tak podobně a na to, na co nemají, tak aby si na to mohli vzít půjčky, aby se dostali do toho příjmového pásma, kdy ještě tu půjčku jim banka nebo ta organizace schválí, aby si to mohli vzít na úvěry. To znamená, to je jenom tolik vám ty soukromé podniky dají v tom kapitalismu. Nedají vám víc. No a protože v některé společnosti si to lidi nenechají líbit, to znamená někde ty peníze musí být lepší, tak tam se platí více. Ale ty podniky mají tendenci de facto tu výrobu přesouvat do zemí, kde je nejlacinější výrobní síla. No a proto vlastně ten výrok o tom, že vlastně Česká republika je de facto montovnou asijského střihu uprostřed Evropy. Nad tím by se měl asi někdo zamyslet, když tohle řekne hlavní ekonom a poradní ekonom vlády, ekonomický vlády a ekonomický vlastně rady Angely Merkel. Takže to někdo, minimálně někdo by se měl zamyslet, jestli je to ještě pořád košer pracovat v České republice po 31 letech od, řekněme,
chucpe revoluce za čtvrtinové mzdy, když ve chvíli, kdy člověk pracuje v České republice za čtvrtinové mzdy, v těch montovnách, těch fabrikách a tak dále, tak v té samé chvíli veškeré služby, veškeré zboží a veškeré náklady v České republice už jsou plně na úrovni cen jako tady v Německu. To znamená ceny potravin, ceny oblečení, ceny nájmu, ceny nemovitostí, ceny automobilů, ceny spotřebního zboží, všechno je srovnatelné v poměru jedna ku jedné s aktuálními cenami zboží a služeb tady v Německu. A co víc, a to je velké chucpe, mnohdy v tom Česku je ještě dražší. Například právě ty potraviny. Ještě mnohem dražší, nebo ne mnohem, ale o něco. Ještě dražší. Ale přitom mzdy jsou v Česku čtvrtinové, někde třetinové. Jak je to možné? Jak je to vůbec dovoleno? Jak je to akceptováno? Co to znamená? No to znamená, že po 30 letech lidem o 3/4 klesla životní úroveň. To je jediný výsledek. Protože i po 30 letech pracujete za čtvrtinové mzdy, ale ceny už tomu neodpovídají. To znamená, ceny jsou srovnány tady s Německem zcela jednoznačně a mzdy tomu neodpovídají v České republice. Nebo snad někdo by řekl, že v České republice jsou stejné mzdy jako tady v Německu? Něco mi uniklo? No to asi ne. Tak jak je to možné? Jak je to možné? Jak bylo dovoleno, že v České republice jsou stejné ceny jako tady, když vy tam pracujete za čtvrtinové mzdy? Co je to za bordel? A přesně vám řeknu, to je vykořisťování. Přesně to, o čem hovořil Miloš Jakeš. Můžete nenávidět komunisty. Můžete říkat, že jsou to bolševici, můžete říkat, že jsou to nějaký socialisti, ale ne. To zkrátka jsou lidi, nebo řekněme, ti, kteří opravdu tady rozumí a minimálně aspoň jednou si kapitál přečetli, tak to jsou ti, kterým není lhostejné, že lidé Češi jsou vykořisťováni a že pracují na bohatství cizích západních společností, dostávají čtvrtinové mzdy, ale když jdou do obchodu s tou čtvrtinovou mzdou, musí platit stejné ceny, jako se platí tady v Německu německým zaměstnancům, kterým zbyde mnohem víc z té výplaty. A podle toho byste měli chodit k volbám. Jak to udělat? Jak to zařídit, aby byli politici, kteří přijmou takové zákony a taková opatření, aby nedocházelo k vykořisťování lidí v České republice během jejich práce, aby byly platy odpovídající, aby zahraniční koncerny, řetězce, které podnikají v České republice, aby platili odpovídající mzdy, jako platí takzvaně na západě, západním zaměstnancům. Jak to udělat? Jak zrušit ten status montovny asijského střihu z České republiky, znamená, aby nepřipomínala montovnu asijského střihu. Jak to udělat? No jedině tak, že budou zvoleni do řídících procesů úplně jiní politici, rozuměji pro národní politici, kteří s tímto vykořisťováním zatočí. Kteří vůbec budou chtít, budou mít vůbec ánung, budou vědět, co se to pro Boha děje po 31 letech, budou mít ánung, aby pochopili, že je třeba něco dělat. Tohleto já se obávám, že by bylo na dlouhou diskuzi. Já myslím, že lidé chápou, jaké jsou problémy. Já teď zjišťuju, že jedno téma přetahujeme strašně dlouho. Mluvím o tom skoro hodinu. Máme 20:27. Vítku, dali bychom si krátkou přestávku, nějakých 5, 6, 7 minut, dvě písničky a hned potom bychom se pustili
následujících dvou témat minimálně, které tedy spustíme už daleko rychlejším tempem, já se omlouvám. Tohleto bylo mimochodem s velkým přesahem, co se týče Miloše Jakeše, protože Miloš Jakeš de facto je jedním z těch, nebo byl jedním z těch politiků, kteří prošli všemi těmi procesy a pochopil, že ten člověk ze všech revolucí, ať je to bolševická, ať je to kapitalistická, ať je to zinscenovaná, ze všech těchto revolucí obyčejný člověk odejde jako ten poražený, ten, který za všechno zaplatí. Proto si velice vážím, cením si odkazu Miloše Jakeše. On dojde do cenění mnohem později, tahle generace ho, myslím, nedocení. To je asi jasné, ale dojde ocenění ve chvíli, kdy vyroste nová generace a kdy si někdo uvědomí a konečně si uvědomí, že národ stojí na rodině, na tradiční rodině, a ta tradiční rodina musí vychovat člověka, který se nenechá vláčet a sdírat z kůže. A to musí zajistit politické strany, a jedno, jestli to je strana, která je komunistická, nebo která je alternativní, nebo je vlastenecká, nebo jakou příponu, jaké přízvisko, nebo přídavné jméno, jaké má, to je úplně jedno. Zkrátka, taková strana, taková politická reprezentace, která bude myslet na lidi, na ty vlastní ve své vlastní zemi. Takže takhle bych to ukončil, no a dáme si tu přestávku. Jaká myslíš, má cenu opravdu na těch půl hodiny, která nám zbývá, dát písničky, protože budeme začínat ve 40 nebo v 8 a 37, to je 20 minut. Nedáme to do těch 9. Já se musím občas trošku, já už mám úplně sucho v krku, víš, takže... Jasně, tak kdybych třeba mluvil 4 minuty, stačilo by ti to, no, nebo dál... podívej se, mě je to jedno, já potřebuji aspoň 5 minut prostě si dáchnout, jo, tak 5 minut můžeš něco prostě říkat, nebo to okomentovat, jo, mě je to jedno, jestli pustíš písničku, je mi to úplně jedno. Ale budeš to nějak slyšet, co tady budu mluvit, abys na to mohl potom zareagovat? No, budu, za 5 minut jsem spát. Dobrý, ok. Já jsem chtěl totiž, jak si VK nadnesl tu věc kolem té sametové plyšové barevné taškařice, kterou s námi tady udělali v tom listopadu 1989. A ty jsi tady zmínil totiž Radmilu Kleslovou, která v podstatě nějakým způsobem byla zaangažována do těchto procesů, a viděli jsme ji právě od toho roku 2012 znovu na politické scéně v České republice. A já bych tady právě začal úplně od toho našeho nejvyššího teď, kterým je Andrej Babiš. Myslím samozřejmě v nadsázku a v úzovkách Andrej Babiš. Protože tady je přesně a nádherně vidět ty vazby, které oni mají s tím minulým režimem. A jak v podstatě si ta předchozí generace předává štafetu s tou generací následující. Což v podstatě tady máme ty páteřní rodiny, které tu fungují v podstatě už od té první republiky. Od rodin Havlových přes nacisty, přes bolševiky v podstatě až do současnosti, nemyslím tedy rodinu Havlových přímo, to bylo jenom mezi lety 41-45 v rámci barandovských ateliérů například, ale myslím rodiny páteřní, které potom některé si hrály na dizidenty, některé v podstatě stály na té špatné straně barikády v roce 68, co se týče Pražského jara, Dubčekovo reformní křídlo versus Bělakovo, jaksi křídlo, které bylo ortodoxní, které chtělo pokračovat v rámci té komunistické strany, tak jak to bylo původně nastavené. Ti, co samozřejmě stáli na tom Dubčekově křídle, tak byli také komunisté v 50. letech, viz například Jiřina Šiklová a další. Ti potom stáli na té špatné straně do roku 89 a potom vyskočili nám a začali kázat, jak jsou v podstatě ti demokraté a spolehají na to, že všichni zapomenou na to, co vlastně v 50. letech dělali. Ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říci v rámci předávání těch generací, protože máme tady Andreje Babiše s krycím jménem Bureš, to všichni známe, číslo svazku 25085, útvar 12 SMB. Potom jeho bratr Alexandr Babiš, spolupracovník STB, krycí jméno Miky, bratr Andreje Babiše tedy. Máme tady právě onu Radmilu Kleslovou, příslušnici STB mimochodem, služební číslo 2 400 361, členka ANO, která pracuje, nebo pracovala, minimálně pracovala pro Babišovy firmy. Dragutin Pelikán, agent STB, krycí jméno Drastík, číslo svazku 13 268, otec ex-ministra spravedlnosti Roberta Pelikána, člena ANO mimochodem. Richard Brabec,
Agent STB, krycí jméno Soukup, číslo svazku 651836. Otec ex-ministra, pardon, ministra životního prostředí Richarda Vrabce. Člena ANO. Oni mají v podstatě stejné jméno, to znamená, že je jeho otec. Ano. Adriana Krnáčová, členka ANO, to je také velmi zajímavé. Její matka Marie měla být údajně spolupracovnicí STB. Otec Jan Gutleber, také agent STB. Svazek T, pomlčka 1577. Další, Věra Jourová, je údajně dcerou agenta STB Jiřího Špaka z Třebíče. Držitel propůjčeného bytu, krycí jméno Kontrolor, od roku 1974. Protokol registračních svazků agenturního a kontrarozvědného rozpracování 23800, pomlčka 24789, 09974, SEO, KSE, SMB, Brno. Potom třeba František Telička, spolupracovník STB, krycí jméno Terno, číslo svazku 19733 a 125106, působil na kubánském oddělení velvyslanectví ČSSR ve Washingtonu mimochodem. A je to otec europoslance Pavla Teličky, původně za ANO, europoslance za ANO. Mimochodem, Pavel Telička v prosinci 2004, tedy v době vyjednávání našich přístupových dohod s Evropskou unií, tak Pavel Telička spolu založil lobistickou společnost BXL Consulting přímo v Bruselu, které byl spolumajitelem. Tak to bylo v rámci doby vyjednávání našich přístupnických rozhovorů, tak tuto společnost založil. A ředitelem, mimochodem, od 11. září 2007 byl Pavel Telička také, nebo ano, také členem představenstva těžařské společnosti New World Resources, pod kterou spadalo mimochodem i OKD. Dokonce Zdeněk Bakala si tehdy pochvaloval, jak ho těšilo, že do představenstva New World Resources přicházely tak výrazné osobnosti. Kromě Pavla Teličky byly dalšími členy New World Resources Hans-Jerk Rudloff a Bessel Koch. To byl článek na Aktuálně, který vyšel. A mimochodem od prosince 2008 do prosince 2011 byl Pavel Telička členem dozorčí rady společnosti RPG Byty. Všechno jedna rodina, europoslanec dříve za ANO, Andreje Babiše, kámoš s Bakalou a potom věřte teatrálnímu řvaní Andreje ve sněmovně na lidi od Bakaly. Jeho europoslanec, bývalý europoslanec, kámoš s Bakalou, Pavel Telička, dál fotrové bolševici až na půdu, synáčkové hnutí s vydupanou cestičkou do vrcholových funkcí na ministerstve. Tam se fakt běžný člověk bez takových konexí opravdu nedostane. Opravdu člověku je z toho špatně, zvedá nám se z toho žaludek. Všechno jedna rodina, v televizi se nadávají, v zákulisí jsou všichni kámoši, co se jdou společně ožrat do hospody. Ano. Tak takovýmto způsobem to tady funguje, ta předávání žezla a štafety těch předchozí do současných generací, které se potom tváří jako ti největší demokraté. Ano, přesně tak je to, jak to říkáš, Vítku. Protože to je právě proces, výsledek procesu Golgota. To znamená to, co započalo v Kremlu, tedy ne přímo v Kremlu, ale v centrále vedení KGB v Moskvě, tak tohle to je výsledek. To znamená, k moci po roce 89 se dostali předpřipravení kádři, předpřipravené rodiny a jejich potomci mimochodem mají jeden společný jmenovatel a znak, mají židovský původ. Všichni. Kompletně. A to je ten hlavní přesah, který vlastně je takzvaně skrytý, to znamená, to je ten neveřejný přesah, o kterém se nemluví, o kterém se mlčí, o kterém se nesmí informovat, který je zamlčován, který je ututláván, který je zakopáván pod koberec, který se takzvaně nezveřejní. Protože by došlo k odkrytí hlavního řídícího procesu Satanovy synagogy. Proto oni mezi sebou se ochraňují. To je jeden z hlavních pilířů Satanovy synagogy, jeden z modelů, hlavních modelů. A proto, když se podíváte třeba na zednářský symbol úhelníku, to znamená nahoru obrácený úhelník a do něho zaklesnuté kružítko. Symbol toho úhelníku znamená o sebe dvě opřené nebo dva o sebe opřené pilíře, které svírají přesně daný úhel, které se opírají sami o sebe.
jako když si představíte střechu, sedlovou střechu, to znamená má úhel, sedí, tak ten vrchol té střechy se opírá o sebe, znamená ty klády, ty jednotlivé vlastně ty ta pevnění vlastně té střechy, ty podpěry se opírají o sebe, vytváří úhel. No a symbol toho úhelníku je tedy vzájemné se podpírání. To znamená, jaký je symbol úhelníku v symbolu zednářských loží? Vzájemné podporování. Ten úhelník do pravého úhlu, ten obrácený vzhůru nohama, je vzájemné podporování. Proto členové všech loží se mezi sebou chrání, kryjí vzájemně, aby jeden druhého nebonznul, neprásknul, a když ten druhý má problémy, aby ho podržel. Protože když půjde dolů on může začít takzvaně práskat, může začít odhalovat, znamená všichni se drží takzvaně pohromadě. Všichni Andrejové, všichni Bakalové, všichni vědí na sebe, co by mohlo být, kdyby bylo, kdyby se zachtělo a tak dále. Vzájemně se drží, to znamená, oni pilíře jsou zaklesnuty do sebe v symbolu úhelníku. To znamená, všichni jsou pod rytem nebo pod svatavou. To znamená zástěry, jarmule. Jedno nebo druhé. A někdo si o to myslí, jako třeba, že přece... Když spolu všichni kamarádi, tak pro boha, proč proti sobě jdou? Na to já vám odpovím otázku. Šli byste se dívat na fotbalový zápas, kdyby tam proti sobě hráli hráči z jednoho týmu? Otázka. No asi byste nešli, ne? A teď druhá otázka. Když si uvědomíte, že byste šli k volbám a všechny politické strany by byly z jednoho týmu financované, šli byste k volbám? A máte odpověď. To znamená, tohleto je konceptuální gramotnost. A pokud tohle chápete, tak potom víte, že jedinou cestou, jak zachránit národ, je ochrana vnitřního kruhu rodiny. Protože pouze v té rodině máte kontrolu nad budoucností národa. Koho vychováte, takový bude národ. Jedině tam, v té rodině. Proto se snaží vám děti brát, proto se snaží všechny ty juvenilní justice odebírat děti, dávat je do homosexuálně posunutých rodin a tak dále. To znamená, aby byla rozbita vnitřní rodina. Tohle to je ten hlavní moment, který uniká drtivé většině veřejnosti. My o tom tady hovoříme, ale my se musíme pustit do dalšího tématu. Já bych navrhnul, Vítku, pustit se do toho tématu toho posledního článku. Protože ten je asi naprosto zásadní a klíčový. Určitě. Možná... No. VK, kdybychom to propojili s tou Francií, protože ono to spolu v podstatě souvisí. Jo. Ono, já jsem to chtěl právě s tím provázat, protože právě Francie od 1. srpna znovu zavede celoplošné a povinné nošení roušek na veřejnosti. Ve Spojených státech se už objevují názory, že po dobu několika následujících let bude nošení roušek povinné všude a celoročně. A díky těm rouškám bude možné rozpoutat pouliční nepokoje se zakrytými obličeji zcela legálně, čímž se zabrání identifikaci obličejů umělou inteligencí organizátorů a účastníků nepokojů. Americké ulice ukázaly, jak to má fungovat od 1. srpna ve Francii a na podzim ve zbytku Evropy. A v podstatě bychom to propojili právě s tou Floridou a s rouškama, protože to spolu úzce souvisí, co se vlastně přihodilo v rámci té Floridy s poukazem na ten poslední článek na Aeronetu. No, co se odehrálo? Ozvala se nám do redakce paní Karolína, která žije ve Spojených státech na Floridě se svým manželem a seznámila nás s neuvěřitelnou informací, s neuvěřitelnou událostí, která se stala přímo v jejich vlastně rodině nebo v rodinném kruhu nebo v širším rodinném kruhu. Co se stalo rodině bratra jejího manžela? Jeho syn, tedy bratra jeho manžela, ukončil tedy studium na střední škole a oni měli nějaký večírek, měli s kamarádama nějaké závěrečné rozloučení a
Tam vlastně se zjistilo, jejich syn zjistil tedy, že oni byli pozitivní, asi 4 kamarádi byli pozitivně testováni na COVID-19 a tak tedy z obav, že tedy něco je, tak rodiče nechali tedy svého syna testovat v Clermontu na Floridě. No a ten test, zaplať pánbu, vyšel negativně. Ten test probíhal tak, že vlastně přišli k lékaři v Clermontu, ten měl připravené testy, on teda použil ty stěrové tyčinky, ty stěrové testy, to znamená, ty se strčí do nosu a udělá se stěr takzvaně nosohrtanu, tedy nosohltanu, udělá se stěr a tohleto, a to je jako ten model toho testování. Tohleto proběhlo, test byl udělaný na počkání do 20 minut, a vyšel negativně. Takže v pohodě, pohodička. Jenže druhý den kluk onemocněl, začal být nemocnej, bolest, zvracení, tohle to všechno. To znamená, najednou byl nemocnej. Rodiče zděšení, co se to stalo druhý den, tak hned potom s ním jeli znovu za doktorem zjistit tedy, co to je, aby tedy se zjistilo, co to je a udělali mu znovu druhý test. Znovu na koronavirus. No a podívejte se, a on byl pozitiv. To znamená, chápete, vy přijedete udělat si test na koronavirus, oni vám strčí špejly s tou vatou na konci, která je namočená v tom roztoku, vám to natáhnou prostě do nosu, vytáhnou to a vy druhý den, vy máte negativní výsledek v tom daném okamžiku. Druhý den ležíte, jste špatný, máte horečky, bolí vás hlava, jste nemocný, jedete znova na test a jste pozitiv. No, jeho rodiče to samozřejmě zděsilo, to znamená, že kluk byl na testu, dopad negativně a druhý den už je nemocný. Takže jeho rodiče se rozhodli, že se také nechají pro jistotu otestovat. A to je komedie. Proto neexistuje slov. U toho doktora se nechali otestovat a oba dva rodiče negativní. To znamená, kluk sice onemocněl, ale oni negativní. Vrátili se domů a druhý den oba dva rodiče nemocní. S bolestma v krku, s horečkou, zvracení, tyhle ty problémy. Ale pozor, to není to nejhorší. A ten jeho bratr, to znamená bratr manželky naší čtenářky, má vážný průběh, protože oni tam byli minulý pátek, na těch odběrech a už v neděli vezli ho do nemocnice, protože jeho stav byl špatný, tedy jeho bratra, opravdu špatný, a začal vykašlávat něco černýho. No a paní Karolína se ptala, tam vlastně v tom e-mailu, jakože jestli teda jako má ten zápal plic, oni mu, doktoři mu udělali testy v nemocnici a tam zjistili, že opravdu je pozitivní na COVID-19. Ale kromě toho mu řekli, že má navíc zápal plic, pneumonii. No a paní Karolína se ptala v tom e-mailu, jestli teda se tomu dá věřit, a ano, dá se tomu věřit, protože pokud tedy doma vykašlával takový ty černý věci, ten černý hlen, no to není hlen, to je samozřejmě sražená krev, černá krev z plic, klasická plicní krev je černá, a že vykašlával tohleto, no samozřejmě to je typický příznak zápalu plic. Dámy a pánové, od pátku, rozumíte, od pátku, pátek, sobota, neděle, od pátku stačily, no, budeme říkat 24 hodiny, jako, to bylo v polovině dne určitě, to znamená, jako by to bylo 40 hodin, nebo 48 hodin, klidně si to takhle dejte 48 hodin. Za takhle krátkou dobu rozvoj COVID-19 do akutního stavu a akutní rozvoj pneumonie rychlostí, že v pátek jste v pohodě, v pátek vás otestovali, že jste negativní na COVID-19 a v neděli vykašláváte černou krev a máte pneumonii a podle posledních informací paní Karolíny byl připojen na ventilátor. Na plicní ventilaci. Jenom kvůli tomu, že si šli udělat test v Clermontu. Nechali se otestovat, nechali si strčit do nosu testovací tyčinky.
To znamená, to, tahle zkušenost, tohle svědectví potvrzuje, že testy ve Spojených státech jsou kontaminovány. Přesně, přesně, jak jsme před měsícem přinášeli článek o té informaci, že v Georgii CDC odhalila skandál, nebo odhalila, on byl odhalen náhodně, že prostě testy jsou kontaminované. Ale podívejte se, to nebylo vyřešeno, nebylo. Naopak se zdá, že to bylo nechtěně odhaleno, že je to součást konceptu plánu na rozšíření nemocných lidí ve Spojených státech, na jejich infikaci. Úmyslnou infikaci pomocí testu. To je něco neuvěřitelné. Proto doktor Fauci, hlavní hygienický poradce Donalda Trumpa, se tak štledí takovým tím způsobem, a teď vás všechny onemocníme. Abyste umírali, abyste měli těžké průběhy a abyste, až bude ta vakcína, ta drahá vakcína, pořádně se na tom Bill Gates napakuje způsobem, že se bude šklebit, jak jsou všichni tupí, aby byli všichni tak vyděšení, aby byli všichni tak zlikvidovaní a tak zničení, že budou stát fronty na to, aby si mohli zaplatit vakcínu. To je přesně ten model. Všechna ta hysterie s tím koronavirem. Kdyby oni nešli na ten test, tak jsou dneska zdraví. Chápete? Nechat si strkat do nosu nějakou tyčinku, která byla vyrobená v nějaké laboratoři s názvem testovací kit, testovací sada. S důvěrou vám to strčí do nosu a nakazí vás miliony, miliony virů, které v té tyčince jsou na puště. Chápete? No proč? Z jakého důvodu? Já to píšu v tom článku, protože já jsem se informoval našeho kolegy, čtenáře, lékaře, aby to vysvětlil tedy, protože mi to trochu jako nebrala hlava, že takhle rychle, vždy přece v televizi se říká, že ta inkubace je někde nějakých 10 dní, nějakých 12 až 14, tak jak po jednom dnu, to přece nedává smysl. A on mi napsal, vysvětlil, že to je takzvané inkubační okno a to inkubační okno určuje, jaký čas je potřeba k tomu, aby se viry pomnožily v lidském organismu do takového počtu, aby začaly způsobovat nemoc. A pokud ty viry se do těla dostanou koncentrovaně z nějakého nosiče, třeba i z toho nosního tamponu, to znamená tedy napuštěný v těch virech, tak ten tamponek obsahuje stovky milionů virů covidu. Stovky milionů. A při tom stěru se dostane minimálně 20% z toho se dostane do vašeho organismu. Větší než to nezbytné minimální množství pro propuknutí nemoci v vašem těle. Jakmile tam zasunete tu tyčinku, tak máte okamžitě okolo, mi napsal, že to je okolo 60 až 120 milionů virů toho covidu. Máte okamžitě v nose, máte na sliznici. A ta protuberace, to znamená propuknutí té nemoci, je potom otázkou už několika hodin. 12 až 24 hodin po zasunutí té tyčenky do nosu. Protože to inkubační okno se úplně vynuluje. Není třeba čekat, až z jednoho viru ve vašich buňkách se za 14 dní vyrojí těch 50-70 milionů virů. Jo, to je to inkubační okno. Když vám to takhle vrazí koncentrovaně v takovém obrovském množství do toho nosu, tak je hotovo. Je vymalová. To znamená, druhý den jste úplně v místech, kde se nikdy nesvítí. No a co je zajímavé? Jak nám paní Karolína napsala, tak ten syn, ten 19-letý, tak onemocněl, měl bolesti hlavy, tohleto, a trvalo to u něho 4 dny. Marodil 4 dny, protože mladý organismus, to znamená 19-letý, kdyby byl dítě, kdyby mu byl třeba 10 let, tak by třeba vůbec nic ani neměl. A v 19 letech, to znamená 4 dny, nemocné, jako nějaká, vypadalo to jako chřipka, a po 4 dnech v pohodě. Ale jeho otec,
jeho otec věk teda, paní Karolina nenapsala, ale minimálně o 20 let starší teda bude, to v průměru minimálně o 20. To znamená, kdyby to byl třeba i 40, tak vidíte, podívejte se, okamžitě pneumonie, zápal plic, vykašlává krev a je na plicní ventilaci. Dámy a pánové. A potom choďte do nějakých kiosků a potom jezděte v autě se prostě testovat, nechat se testovat do nějakých hotspotů, do nějakých laboratoří. To je tragédie. To znamená, a dokonce, já jsem o tím uvažoval, mnoho lidí bude mít strach se nechat otestovat, jakmile se tady ty informace začnou opravdu šířit. A nebudou tedy otestovaní a dovedu si představit, že spousta lidí v nějaké chvíli de facto bude úplně zablokovaná. Nebude možné cestovat autobusy, nebude možné cestovat vlaky, loděmi, letadly, nebude možné vstupovat do nákupních center, jestliže se neprokážete negativním testem. Jenže abyste se mohli prokázat negativním testem, musíte si nechat tu tyčinku zasunout do nosu. Chápete? Takže jaké jiné řešení to bude mít? No to, co navrhoval Bill Gates. Buď budete mít negativní test v rámci covidového pasu, že negativní, anebo budete tam mít potvrzení o očkování. Takže buď si do sebe necháte narovat virus a oni vás onemocní pomocí tyčinky, pomocí testu, anebo se budete muset nechat naočkovat látkou, která prý tedy údajně vám dá nějakou imunitu. To znamená, tam bude oslabený virus, nebo měl by být údajně oslabený virus v té očkovací látce. Jedno nebo druhé. Prašť jako uhoď. Nepohnete se, jinak se nepohnete. Až takhle v roce 2020 společnost došla. Takhle daleko, do takovýhle důsledku. To znamená, jak je to třeba dneska, někam přijdete, nemáš roušku, skoro vás ukamenujou, když nemáte roušku. Tak takováhle fašizace bude za pár měsíců úplně v jiné rovině. Budou kontrolovat u dveří vaše pasy, vaše covid pasy, jestli máte očkování, nebo jestli jste negativní. Jestli máte certifikát, to znamená, že jste negativní, jestli jste byl na testech, anebo jestli jste byl očkovaný. Jedno nebo druhý. Nebudete mít papír, nebudete mít bumážku, nepustí vás. Ještě na vás budou dívat se jako na vraha, že vy sem jdete bez covid pasu, co si to dovolujete? Vy nás chcete zabít? To znamená, všechno to povede k tomu, že lidé nakonec buď přímo nebo obklikou přes prodělanou nemoc a přes strašnou hrůzu se nechají očkovat. To znamená, budou donuceni k tomu, aby se mohli pohybovat, aby se vůbec někam dostali, budou se muset nechat očkovat. To znamená, oni nenechávají naprosto nic na náhodě. Globalčeky se rozhodli, že zkrátka proces nasunování nového světového řádu bude maximálně urychlen. Maximálním způsobem. To znamená, kontrola lidí, zaočkování lidí a pravidelné očkování lidí, které musí být nějakým způsobem donuceno, nebo obyvatelstvo k němu musí být donuceno. Protože běžná normální chřipka tohle nezajistí. Oni zjistili, že normální chřipka nedonutí lidi se nechat povinně pravidelně očkovat. Musí být vystavená a vyrobena taková hysterie, aby to byl virus, který je sice chřipce podobný, ale je natolik mediálně vykreslen jako agresivní, aby všichni nakonec přistoupili k uzákoněnému, mandatornímu, to znamená povinnému, celoplošnému očkování. K tomu to směřuje přesně ve Spojených státech. Ta hysterie směřuje ve Spojených státech k uzákonění povinného, celoplošného občanského očkování proti koronaviru. Přesně o tohle usiluje Bill Gates, o tohle usilují všechny farmaceutické společnosti, protože bude, pokud to bude uzákoněno jako povinné, tak ty vakcíny se budou moci upgradeovat.
První rok to bude nějaká normální vakcína, druhý rok tam přidají nějaké jiné látky, třetí rok to bude zase něco jiného. To znamená, tak jak potřebují kontrolovat celou americkou populaci, budou upravovat tu vakcínu průběžně. Aby se rodilo méně chlapců, aby se rodilo více dívek, aby se rodilo více metrosexuálů, homosexuálů. Tohle to všechno lze geneticky vpravit jako informaci do té vakcíny. Tohle všechno lze ovlivnit. Stejně tak ovlivňování těhotných žen. To znamená, ta vakcína bude označena za bezpečnou pro těhotné ženy a přitom ve skutečnosti to bude jinak. To znamená, tyhle ty hysterie, co jsou ve Spojených státech, nejsou náhodné. Ještě jedna věc, na kterou jsme zapomněli. Před několika dny Alex Jones na Infowars informoval, že celkem 333 laboratoří na Floridě, těch testovacích kiosků, těch center, tak shodně hlásilo 100% infikovaný ze celého objemu lidí, kteří se přišli testovat. 100%. Chápete? 333 laboratoří oznámilo, že výsledky testů jsou 100% ve všech případech pozitivní. No to je samozřejmě nesmysl. Je to znamená, pozor, tady jsou teď dvě možnosti. Ta čísla jsou buď nafouknutá, to znamená úmyslně nafouknutá, což je velmi pravděpodobné, anebo daleko horší varianta, že všech těch 100% testů, všechny ty zásoby těch testů v těch 333 laboratořích byly infikovány. To znamená, víte, záleží na jedné zásadní věci, na takzvané metodologii. To znamená, jestli označíte za infikovaného člověka toho, který přišel poprvé a výsledek prvního testu byl negativní, anebo přijde za 24 hodin už jako těžce nemocný a je hlášen jako pozitivní. Chápete? A přesně tady tím způsobem to ty americké laboratoře dělají. Vy, když tam přijdete nahlášený jako jedna osoba, konkrétně jedna osoba, a jste poprvé hlášen jako, že jste negativní, tak jste negativní. Ale když přijdete znovu další den, zase ta samá osoba a váš status se změní, tak se změní i informace v jejich informačním systému. A tím získáváme odpověď, čemu došlo. Chápete? Ano, těch 333 laboratoří hlásí 100% pozitivitu, protože všichni lidé, kteří tam přišli se otestovat, tak se znovu vrátili a znovu byli otestováni a tam už se potom ukázalo, že jsou pozitivní. To znamená, byli otestováni infikovanými pozitivními, tedy klasicky, tedy nakaženými stěrovými testy, stěrovými tyčinkami. Tohle to je naprosto skandál. To je něco prostě, co jenom ukazuje na to, že je to daleko horší, je to ještě horší, než jsme si mysleli. To znamená, původně byla taková představa, myšlenka, že to je sfalšované a sfingované jenom administrativně. To znamená, aby to jako ukazovalo, že přijde člověk a ten test ukáže, my jsme vás tedy otestovali a ten test vychází, že vy jste pozitivní. A přitom to není pravda, ten člověk je zdravý. Takhle jsme si mysleli původně, že to funguje. Takhle jsme si to mysleli. Ale ne, vůbec ne. Ti dobytkové globalčiky to udělali úplně tím nejtvrdším způsobem, že vy tam přijdete, oni vám to strčí do nosu a oni vás nakazí, protože ten tampon je záměrně infikovaný covidem. To znamená, to je genocida. To znamená, rozumíte, nosatý systém řízení, tupý goj přijde, nastaví nos, my mu to tam vrazíme a chcípej. Takhle na to se dívají. No jak jinak si to dokážete vysvětlit? Jak jinak? No odkud se berou ty testy? Kdo je vyrábí? No, vyrábí je nosaté farmaceutické společnosti, vyrábí je Pfizer, vyrábí je Roche, vyrábí je Britány GlaxoSmithKline, to znamená největší farmaceutické společnosti vyrábí.
ty testy. Všechny jsou v majetku židovských rodin. Všechny jsou farmaceutické společnosti. Všechny. Mají své vlastní investory, své vlastní investiční domy. Kompletně. To znamená, vy přijdete, vy máte rodinu, která je úplně zdravá. Úplně zdravá. Vy si pustíte televizi, kluk přijde z maturáku, tohleto, vy si řeknete, kamarádi tohle byli se testovat, tam jim to vyšlo pozitivně, necháme se otestovat, aby jsme měli jistotu. Vy jako blbí, naivní, se necháte otestovat druhý den, ležíte v posteli, máte horečky, zvracíte, bolí vás hlava, máte covid. Takže znovu je třeba se podívat na to, jsme ve válce, dámy a pánové, právě nás zabíjí, provádí genocidu naší rasy. Tohodle jsme se dočkali v roce 2020. Likvidují nás, nechávají nás onemocnět, implantují, inseminují, já nevím, jak bych to měl nazvat, strkají do nás viry pomocí tyčinek, aby jsme onemocněli, aby jsme se nechali dokopat k tomu očkování těmi jejich zázračnými vakcínami, které pan Primula už dopředu v České republice oznamuje, že už v říjnu prý budou k dispozici vakcíny. Myslím, že to byl pan Primula, já teď nevím, teď mě neberte za slovo, to byla ta informace z počátku týdne, že prý už na podzim prostě budou vakcíny. Ano, postavte se do fronty, frontu stůjte se svýma dětma a nechte se naočkovat, aby do vás dostali nějaké látky, které potom udělají z vašich dětí nějaké debily, nějaké mongoloidy, nějaké postižené, někoho, kdo prostě bude mít potom za 20-30 let třeba diabetes. Takzvané spožděné reakce po očkování. Kdy se spožděná reakce po očkování objevuje po 20-30 letech. Najednou vypukne Alzheimer, najednou diabetes, najednou Parkinson, najednou prostě někdo, že a přijdete k doktorovi a doktoři nad tím proutí hlavou a říkají si, no možná, že to je dědičný a nikdo a nikoho nenajdou v rodině, že by měl něco dědičného, nějakou stopu, nenajdou naprosto někoho, vůbec nic, najednou prostě někdo má Alzheimer, najednou někdo je, někde je epidemie cukrovky, diabetu, oni řeknou, vy máte dostal se cukrovku, no vy asi jíte hodně, hodně tady toho nezdravě a tohleto tučná jídla, jste dostal cukrovku druhého stupně a tak dále. To znamená, tohleto máte asi nějakým způsobem jako získaný a on řekne, ne, já žiju zdravě, on je vegan, on je tohleto, samá zelenina, samý prostě cezar, saláty a tady tomu říkají jídlo, prostě to je tak jak pro králíky a prostě zdravě, všechno bio a on má v 1,40 nebo v kolika, tohleto to byl ten pořad, že mu 1,40 a on má najednou tohleto, on má cukrovku, on má diabetes a on žil zdravě a že prostě se snaží přijít na to, jak je možný, že má cukrovku, když žije zdravě a nemá, má tu cukrovku získanou. Není to dědičná cukrovka, je to ta získaná a že to neví, jak je to vůbec možný. No tak oni šli, vlastně vzali jeho očkovací průkaz, šli po něm a oni zjistili, že byl vlastně v 90. letech tohleto, že tam měl nějaká očkování a tohleto a že to je se zpožděním a že zřejmě je to z nějakého očkování takzvaným hexavirem. No, o hexaviru, že prostě ve Spojených státech, že prostě tam nějaké problémy vznikaly. Vy jistě víte tu kauzu s Xavierem, že prostě ten má vlastně očkovat proti šesti různým věcem, šesti nemocem a no v těch Spojených státech prostě, že jo, problémy s těma Xavierama obrovský. No a chápete? A potom mějte důvěru třeba v ty očkovací programy. Prostě ty lidi potom ztrácí důvěru. Proč ty lidi ztrácí důvěru v ty očkovací programy? Po roce 90. Myslím v těch východních zemích, východní Evropy. No, protože do toho roku 89 ten národ, ten stát, ten v uvozovkách, ten bolševický, komunistický, socialistický stát chtěl, aby obyvatelstvo bylo zdravé, aby mohlo pracovat a aby bylo připraveno k obraně socialistické vlasti ve zbrani, kdyby bylo potřeba. To znamená,
ten režim předchozí potřeboval, aby lidé byli zdraví. Proto vyráběl vlastní vakcíny a někdo kvůli tomu neonemocněl, nikdo kvůli tomu nebyl potom postižený. Prostě ty vakcíny skutečně dělali jenom to, co měli dělat. To znamená, měli navodit a vyvolat imunitu proti dané nemoci, aby člověk získal prostě tu imunitu, kterou potřebuje proti, já nevím, proti obrně a tak dále a tak dále. Já vím, že... Prostě přetahujeme, jo. Že prostě přetahujeme, no. Tohle téma je vlastně jako důležité s určitým velikým přesahem, takže já bych to jenom jako v podstatě ukončil, že pokud vám ve vlastním zájmu, pokud vám někdo bude nabízet, pojďte se testovat tohleto, tak to odmítněte. Odmítněte to. A z jakého důvodu, proč? Podívejte se, pokud je vám dobře a nepozorujete na sobě žádné příznaky, to znamená, že byste měli horečky, tohleto vám špatně, není důvod se nechat testovat. Jo, pokud byste měli horečky, pokud by vám bylo špatně, opravdu, a přijdete k doktorovi, tak v takové chvíli, v takovém okamžiku už asi nemá smysl prostě se tomu nějak vyhýbat. To znamená nechat se otestovat a oni vám zjistí prostě koronavirus. Z největší pravděpodobností koronavirus vám zjistí. To znamená, že když už teda jste jako nemocný a jste vám tom budou špatně a víte, že to nevyležíte doma, že vám nezabírají paraleny, že tohleto, tak potom už to má třeba úplně jiný význam a není třeba, nebo není důvod úplně už nějak hystericky se tomu bránit, i když samozřejmě vám to nepomůže. To mezi náma asi jednoznačně vám to nepomůže. Ale ve chvíli, kdyby to došlo do stavu, že někdo by za váma přišel a řekl, pojďte se nechat očkovat, nikoliv jenom testovat, ale rovnou očkovat, až budou ty vakcíny, tak tam já bych opravdu byl velice opatrný. Tam bych měl obavy, protože všechno tohle, co víme, o čem vlastně se dozvídáme, tak jenom ukazuje, že je to plán na nucené na očkování milionů a stovek milionů lidí za nějakým účelem, který vůbec my ještě ani neznáme, který teprve musíme odhalit. My si myslíme, asi z jakých důvodů, kontrola, něco, čemu se říká population control nebo crowd control, ale tohle je spíš mega crowd, to je obrovský, prostě stovky milionů lidí, něco oni tím sledují, snižování populace, snižování fertility, selektivní reprodukce, to znamená, aby se víc rodili homosexuálové než heterosexuálové, to znamená, aby se podařilo rychleji rozbít tradiční heterosexuální rovinu. To je vysoce pravděpodobné, to zaznělo i u Alexe Jonese, že to je vysoce pravděpodobné, že to je účel tohoto mohutného očkování, ale jak říkám, to se teprve dozvíme, to teprve uvidíme, jak začnou ty vakcinace. V dalších letech uvidíme, jak se to bude rozvíjet, jak bude narůstat počet pohlavně indiferentních dětí, se bude rodit, jak se budou vyvíjet, jak bude vzrůstat homosexualita v populaci jednotlivých států. To všechno se ukáže po provedení první vln očkování na COVID. Takže takhle bychom to uzavřeli. Máme 21.11. Musíme si dát přestávku, Vítku, nějaké 5-6 minut. Jsem zase úplně vyřízený. A potom se pustíme do telefonických dotazů. Určitě, přesně tak, dáme si písničku, já jenom podotknu, že přesně tak, budou se děti rodit a na tom pupíku, až jim odstříhnou tu pupeční šňůru, tak tam přímo budou mít už vytetované dědičně geneticky BLM, jako Black Lives Matter. Tak to asi tak další generace se bude rodit s takovýmto značením. Takže dáme si písničku a po písničce jsme zvědaví a těšíme se na vaše dotazy, milí posluchači, takže si připravte vaše chytré telefony a vaše chytré dotazy. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz pan VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu s námi další hodinu vás bude provázet Petr Václav ze studia Midgard. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak
nám to doznělo, a já si myslím, že můžeme směle vykročit k tomu, že oznámíme ten telefon, a mě to tady trošku hraje, už to dobře, že oznámíme telefon, na který můžete pochopitelně volat svoje dotazy, otázky, náměty pro vedoucího kolotoče i pro Vítka, takže telefonní číslo dnes 774-139-044. A já už pomalu se budu ptázat a ptát, jestli Vítek s vedoucím kolotoče jsou nachystáni na ty odpovědi, na tu interaktivní část toho dnešního vysílání. Vítku, jste tu? Já jsem tady, já budu tak trošku za bukem, spíš se jedná o VK, o třetí hodinu VK, jsi tady i ty? Ano, jsem tady. Za dubem, máme prvního volajícího, tak jdeme na to. Dobrý večer, skluňte si za sebou rádio. Myslím, že na nás jde kůrovec, fajn, za tím bukem. Dobrý večer. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tak položte otázku, jste ve vysílání. Dobrý večer všem, posluchačka Anna. Já bych se chtěla zeptat, ve zjevení Janově je uvedeno, že Šomně bylo dáno, aby měla moc po 42 měsíců. A mě by zajímalo, jestli pán VK tuší, co bude potom. Takže... Je to jenom takový stručný dotaz. Děkuji za odpověď. Díky, naslyšenou. Hezký večer. Já děkuji za dotaz. No ano, samozřejmě, protože tak nějak se asi očekává, že tato pandemická hysterie bude trvat zhruba tak 42 měsíců. No. Jak říkám, proto není zatím momentálně žádný důkaz, ale všechno, co vlastně vidíte, tak vede k tomu, že to bude velmi dlouhodobá záležitost i v reflexi na to, co je právě v té Francii, tedy od 1. srpna znova povinné roušky, zřejmě i v ostatních zemích Evropy, o něco později, možná září, možná říjen, zhruba tak se počítá, protože možná sledujete média, předpokládám, někteří i ta mainstreamová, a vidíte, že znovu začínají růst a narůstat počty nemocných, to znamená znovu roušky, znovu hadry, povinně, a kdy? Od 1. srpna, od poloviny srpna, od 20. srpna, od září, to už je dokonce, bych řekl, otázka, která ani není podstatná. Není to otázka o tom, jestli, ale kdy tomu dojde. To znamená, je to hotové. To je hotové, to znamená, oni budou udržovat ten virus při životě, oni budou se starat o to, aby testy vycházely stále pozitivní u určitého počtu obyvatelstva. Bude se to hodně lišit od toho, jak je ekonomicky výkonná ta, která konkrétní země. Globalčeky to upraví, to znamená, neudělají nějakou věc, která by zlikvidovala nějakou zemi, že by ji úplně jako zastavila, ale udělají to tak, aby se poslouchalo. Takzvaně, aby se poslouchalo, aby to bylo tedy povinné, mandatorní, víceméně v těch zemích, kde je potřeba. To znamená v první fázi Spojené státy, to vidím. Tam, když se podíváte na ty procesy, tam je to de facto dané, že tam to bude povinné. Na to si dokonce můžete vsadit. Tam udělají zákony, když je neudělají na federální úrovni, tak je udělají na státní úrovni jednotlivých amerických států. To znamená, aby lidé nebo vybrané velké skupiny osob, aby byly povinně očkované. A udělají zákony, které budou velmi snadno prosaditelné, hlavně v demokratických, liberálních státech Spojených států, které zakážou lidem chodit do obchodu, používat hromadnou dopravu, letadla, lidem, kteří nebudou očkováni. A nebo nebudou mít takzvaný COVID pas, kde budou mít potvrzeno, že mají negativní test. Jedno nebo druhé. Takže těch 42 měsíců, ano, To je právě to číslo. To číslo, které je velmi zásadní, to je zhruba ta doba, kdy se dá očekávat, že minimálně tu dobu se očekává, že budou tady ty problémy. Za tu dobu oni to vyřeší. Za tu dobu oni vyrobí vakcíny, za tu dobu oni provedou hysterizaci celé západní populace a za tu dobu, ty 40 měsíců, budou mít všichni znamení šelmy. To znamená tu nálepku od té vakcinační náplasti pro ty malé děti, které se bojí píchání těch jehel. To je ta novinka britské společnosti GlaxoSmithKline. To znamená, to je ta difúze, nebo to říkají difúzní očkování, to znamená ten náplast,
která se dá, se přilepí, jako máte nikotinové náplasti, tak se to normálně přilepí, ono se to vstřebá asi za 48 hodin a zůstane potom takový červený flek, který potom zmizí asi do 2 měsíců. A to je jakoby to nějaké to znamení, které tam tom zůstane, taková ta tečka tam zůstane, jako že jste prostě očkovaný. To znamená znamení šelmy na ruce. Takhle to prostě bude myšlené, takhle to bude prostě realizované. Oni to všechno mají připravené. To je všechno přichystané. Bill Gates měl povídání na TEDu, že tohle to už jako oni chtějí, aby byla bezpečnost populace proti více virům, než jenom koronavirus. Oni chtějí udělat určitě, na to bych si vsadil. Oni chtějí udělat povinnou, už mluví dokonce o takzvané okta vakcíně. Už ne hexavakcína, oktavakcína. To znamená proti 8 různým nemocem. Tou 7. nemocí má být koronavirus a tou 8. ptačí chřipka. To znamená koronavirus a ptačí chřipka. Chtějí udělat a chtějí integrovat do té multivakcíny, to znamená oktavakcínu. A ta, aby byla povinna. Povinna. Takže Bill Gates. Poslouchejte ho, co on říká, co je přichystáno na Goje. Bill Gates, to znamená, on je ten harbinger, to znamená, on je ten světlonož, který prostě nese to světlo a přitahuje ty lidi k té jámě, k té propasti. To je on. To znamená, on je ta šelmička. To znamená, zjevení Janovo, svatého Jana, malá šelma, velká šelma vzejde z moře. A kromě ní vzejde ze země ještě malá šelma, takzvaná šelmička, která nutí všechny ostatní lidi, aby se klonili velké šelmy. To je Gates. Gates je šelmička. Podle zjevení svatého Jana. Jeho čekají strašné věci, potom až se dostane na onen svět, to vůbec, ale všechno mu to spočítají, ale samozřejmě, že takhle je to naplánované. Takhle je to naplánované a to jako proto lidé se musí opravdu jako dávat velký pozor dneska prostě co všechno prostě k čemu se jakoby odhodlají k různému testování a k různému vakcinování musí být velice, velice opatrný. Tak, půjdeme na další telefon, Petře. Aha, dobrá. Tak jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý den, tady posluchač Olomouce a já bych na vás měl jen takový dotaz na pana VK a jednu takovou připomínku. Můj dotaz, pan VK doporučoval ke čtení knihy Ludvíka Součka a já jsem se díval v podstatě na seznam knih, který napsal a je poměrně dlouhý, tak kdyby mohl vypíchnout ty nejdůležitější. A ještě ta připomínka, jak mluvil o tom případu z té Floridy. Mě napadlo, v podstatě mi vzal otázku z úst, jak se to mohlo rozvinout tak rychle, ale ještě mě napadlo, jestli to nesouvisí třeba s 5G sítí, že v podstatě celá tahle událost na manipulování lidstva, že koronavirus a 5G sítě v podstatě jsou jenom dvě strany jedné mince, že mají působit společně, že v podstatě až budou dokončeny 5G sítě, tak koronavirus se bude projevovat mnohem nebezpečněji, tak kdyby to mohl třeba pan VK okomentovat. Dobrý, to je všechno. Děkuji. Děkujeme. No, já děkuji za dotaz. Co se týče knih Ludvíka Součka, tak tušení stínu, tušení souvislosti a potom ta třetí, v podstatě to jsou ty sebrané spisy tušení světla, to jsou takové ty zásadní, asi tři hlavní publikace, které já bych doporučil, samozřejmě tam, pozor, Ludvík Souček se věnoval i jiným tématikám, jiným knihám, z jiných oborů, které zase já třeba nějakým způsobem se nesledoval, a ani vlastně to tematicky nějak nezapadá do souvislostí, ale tyhle ty tři zmíněné knihy, minimálně ty dvě. Ta třetí to jistě víte, ta třetí je komplikovaná, ta prostě se nezachovala, jsou to sebrané spisy. Ta třetí kniha tedy údajně měla teda nějakým způsobem se ztratit, respektive zmizet. A Ludvík Souček nosil ten rukopis stále, neustále u sebe, při sobě. A po jeho smrti ten spis se ztratil. Ta poslední kniha, Tušení světla, je v podstatě jakýmsi sebraným spisem, kdy
To hodnocení té knihy je takhle. To je, ta kniha je úplně někde jinde, než obsahově je první a druhá kniha. To znamená, nelze tomu zase klást úplně ten, řekněme, tu afinitu, to znamená dávat to do jedné souvislosti s těma prvníma dvouma knihama, nebo těma zásadníma dvěma knihama, nebyly první, ale ty zásadní dvě tušení stínu a tušení souvislosti. Víte, to by bylo asi určitě zajímavé, třeba, já nevím, zjistit, zabývat se prostě některými lidmi, kteří prostě měli nějaké rukopisy připravené a najednou zmizel. Což zavdává teda spekulacím hodně, protože co asi v těch rukopisech bylo? A byla to náhoda, že se to nedochovalo, nebo jenom část se dochovala, a co tam bylo tak zásadního? To znamená, je docela možné, že Ludvík Souček tam zašel zhruba do těch intencí, o kterých třeba vyprávím já. Tady v našich pořadech nebo píšou některé články. To znamená, zašel až, řekněme, za tu rovinu bezpečnosti toho, co je bezpečné, takzvaně. A to je samozřejmě jenom čistě jenom spekulace, to může mít různé roviny, různé důvody. Každopádně to by byla teda odpověď na tu první otázku. A na tu druhou otázku, co se týče těch 5G sítí, ano, tam já souhlasím, protože u těch 5G sítí ano, samozřejmě, protože ty frekvence, které budou vlastně v těsné blízkosti těch lidí, to znamená, bude to pražit přímo do těch bytů, tak to bude mít vliv samozřejmě na lidský organismus. A teď na jakých frekvencích to bude? Protože třeba ty 60 GHz Wiglic pojítka jasně ukazují, že reagují s molekulami vzduchu. To je hlavní princip, proto 60 GHz komunikace se používá u amerických špionážních satelitů, protože na oběžné dráze je vákuum, tam není vzduch, to znamená, tam to v pohodě funguje na dlouhou neomezenou vzdálenost, ale při vstupu do atmosféry je to okamžitě tlumeno molekulami kyslíku, až po několika stovkách metrů ten signál úplně zaniká, protože je molekuly kyslíku jsou vlastně pohlcují to vlnění. To je něco jako neuvěřitelného. A tohleto, když se bude dít v lidském těle v dosahu člověka, to je něco neskutečného. Jenže ono nejde jenom o ty velké frekvence na 60 GHz, takzvané vysoké frekvence. Mluvíme tady o 5 GHz, o 6 GHz, to znamená, na těchto úrovních jsou ovlivňovány jiné látky. Například na té hranici těch 5. My tuším, že to je nějakých mezi 5-6 GHz, teď přesně tu hodnotu nevím, tak bylo zjištěno, že tato frekvence ovlivňuje štítnou žlázu. To znamená produkci jódu a zpracování jódu. Tohleto, chápete? To je něco neuvěřitelného. A není dovoleno, všichni operátoři, všichni mobilní operátoři blokují zákony na takzvané dlouhé, oni tomu říkají long term and close proximity tests, to znamená testy na dlouhou dobu a na blízkou vzdálenost, to znamená ty testy, které vlastně, nebo říkají LTCP, testy, které v podstatě mají simulovat dlouhodobé dopady radiofrekvenčního záření z krátké blízkosti, to znamená z krátké vzdálenosti, na lidi intenzivně po dlouhou dobu. A tyhle ty testy nikdy nebyly provedeny na populaci. Nikdy, nikde na světě, v žádné zemi. Nebylo dovoleno, aby ty testy byly provedeny. Co se děje s organismem, když na něho září určitá frekvence po dobu 10 let ze vzdálenosti 20 metrů? To je vzdálenost, která bude ozařovat lidi 5G sítě v ulicích, v kancelářích, naproti v oknech, v prodejnách, dole na ulici, tam kde lidi, třeba lidi, kteří tam chodí nakupovat, těch třeba ne, ty zase odejdou, ale prodavačky. Pracuje tam 10 let, každý den na ní 8 hodin pracovní doby,
naproti z protějšího domu září 5G vysílač, 5G emitor. Po 10 letech rakovina, leukémie. Ženská ve 42 na onkologickém oddělení umírá. A řeknou, no, náhoda, asi měla špatnou stravu, špatně se stravovala, hotovo, vymalováno. Pomník, náhrobek, zde leží a hotovo. Chápete? Tak pro Boha iniciujte své volené zástupce, když oni vás stejně pošlou do pr a do psích, samozřejmě, protože jsou placeni z jiných zdrojů, poslouchají jiné pány. Ale řekněte jim, ať prosadí zákony na otestování, na tady ty dlouhodobé testy. A dokud nebudou hotovy, tak žádné 5G sítě se nebudou instalovat. Žádné jiné. Žádné další nic, dokud ty testy nebudou hotové. Jenže to by tam museli u těch zákonů sedět poslanci, kteří nejsou tupí, kteří nejsou v takzvaném chazarském úklonu, kteří hajlují a zvedají ruce pro ochranu Izraele, zatímco na ochranu před 5G na vás vystrčí prostředníček. Tupý gój, volič, budulínek. Takže ano, můžeme o tom mluvit nahoru a dolu a jak říkám, lidé zkrátka si dělají život takový, jaký mají a národ je v podstatě generovaný z té rodiny. Můžete si říkat, co chcete, z té rodiny je generovaný národ, budoucí národ. To znamená, jaké vyjde dítě z té rodiny, z té klasické tradiční, pokud možno tradiční, dneska už to bude zakázaný za chvíli. To znamená, jakým vyjde člověk, taková bude společnost. To znamená, taková bude generace. Takhle bych to uzavřel. Musíme pustit dalšího volajícího, protože nám strašně utíká čas, takže jestli máme někoho dalšího. Ano, jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z Pardubic, Zbyněk. Já bych měl takový zásadní dotaz. Mně kolem tohohle není furt jasná jedna věc. Máme nějaký mezinárodní policii, Interpol a podobně. Jak to, že nikdo nezačne zjišťovat, jestli opravdu ten koronavirus teda někdo nevypustil, nebo to je taky zakázaný, oni tak jedou v tom s ním, nebo jak ono tohle teda vlastně je, protože mě jako prostýmu člověku není jasný, proč se všude mlčí a neřekne k tomu nikdo nic, že se teda něco začíná někde aspoň někdo vyšetřovat kvůli tomu o podobné věci. A druhá otázka by byla, tady paní mluvila o té Biblii, že teda je to v té Biblii všechno psáno, co má přijít. To, co já jsem se tam dočetl, to mě teda moc radosti neudělalo. Nemáte na to, pane VK, nějaký svůj názor, nebo co si představujete, že se stane až potom, až se ty lidi naštvou, nebo jestli se vůbec teda proberou naštvou, to já už tomu ani nevěřím. Tak to jsem se chtěl zeptat. Tak děkuju a budu poslouchat. Díky za dotaz. Naschledanou. Děkuji za dotaz. No, jestli se prostě lidi... Takhle, první otázka, ten Interpol a tak dále. To je politická organizace. Interpol je politická organizace. Prostě víte, že Slobodan Miloševič, vůdce, že šéf tedy Srbské republiky a Radovan Karadžič, že je šéf tedy republiky srbské, tohleto, tedy takzvané Srbské republiky tady na Kosovu a tak dále, tak oni, když se stali nepohodlnýma, tak se dostali na tady ten seznam toho Europolu nebo Interpolu, jak se to jmenuje, tohleto. To znamená, a bylo to na politickou objednat. To znamená, to je na politickou objednat. A tyhle ty instituce, jako je policie a mezinárodní policie, jako je FBI a tohleto, všechny tyhle ty organizace jsou řízeny na politickou objednávku. Jestliže politická objednávka zní, že tady prostě bude koronavirus, tak nikdo nehne ani brvou. Nikdo nic. A kdyby náhodou někdo hnul, tak jsou tam od toho státní zástupci, jsou tam od toho prokurátoři, jsou tam od toho dohledové orgány, které to zastaví. Které to posunou pod koberec. Není dovoleno. To znamená, znovu, někdo by třeba řekl, že třeba tady ty orgány jsou nějaké arbitři, ochránci veřejného zájmu, ale vůbec ne.
plní politickou objednávku, politické zadání a bez toho se nehnou. Takže to je jedna věc. No a co se týče té Bible, to je, no to, samozřejmě, tak tam jsou strašné věci. To je jisté, ale právě záznam kapitoly, tedy této kapitoly, kapitoly 6, tedy někdo, který by řekl třeba derivace nebo odvození tedy od Bible, takže nedává moc velkých radostí. No, ano, samozřejmě, takže to je, já bych řekl, dokonce velmi chmurné čtení, protože závěrečné střetnutí, závěrečný boj, Armagedon, to jsou věci, které nedávají asi lidskému pokolení nějaké velké naděje a velké slávy. Samozřejmě potom závěrečné dosti učinění a ti spravedliví budou zachráněni. Teď otázka. Kolik těch spravedlivých bude? A tam se jasně mluví o tom, že tedy ti, kteří uvěří v Ježíše Krista Spasitele, kteří přijmou celou jeho lásku, to znamená, to je úplně ten zásadní imperativ, ale aby k tomuto mohlo být vlastně dosaženo, aby vůbec k tomuto došlo, tak ti lidé v podstatě musí být vybráni, nebo respektive takových lidí, bude jenom malá hrstka. Minimálně ti, kteří by splňovali to, co je v té Bibli napsáno. A proto i vzhledem k tomu, že Bible byla upravována, byla trochu redigována, nebo trochu více na jednotlivých koncilech, tak já bych jako spíš doporučil dívat se třeba do některých knih, které nebyly konceptuálně až tak ovlivněné. A jsou to například některé hebrejské spisy a především hebrejská Bible. Zároveň tedy potom i některé další věci. Velmi zajímavá je její kniha Enoch a také Ezechiel. Ale já myslím, že tohleto už je asi přes rámec našeho pořadu, a to z toho důvodu, že to je vyprávět vlastně o konceptech Bible je de facto jako znovu vyprávět někomu nebo některým lidem, kteří potřebují vlastně dát do hlavy slabikář a vyprávět jim o termonukleární fúze. Nebo já nevím, vykládat jim prostě maticový počet nebo některé další záležitosti, které třeba se s nima člověk setká někde až na vysoké škole. To některé věci zůstávají zkrátka jakoby k nepochopení, nebo je ještě třeba lepší, že zůstanou nepochopené, protože když se začnou chápat, tak člověk ztratí naprosto všechny iluze o životě. A aby mohl nést to břemeno, to znamená to břímě, které nese, to znamená ten kříž, tak musí být připraven a musí mít konceptuální gramotnost. Musí pochopit, že to, co probíhá, je nějakým způsobem zapříčiněno těmi, kteří ovládají tuto planetu. Kteří dostali mandát, kteří jsou správci této planety, kterým je dovoleno rozhodovat o lidských životech pracovní rasy gojů. To znamená, že vy znovu vychodíte do nějaké práce, vy jste ve státě, kde platíte nějakýma penězma, ty peníze generuje soukromá rodina, židovská rodina, která vlastní banku vašeho státu, to znamená centrální banku. A vy musíte platit na dluhy, kterými ty peníze, které máte v ruce, jsou podlože. Pokud vám to připadá, jako že to je v pořádku, ne. Pokud máte konceptuální gramotnost, to teda ale vůbec není v pořádku. To je otroctví. Proto v Talmudu je napsáno, skrze peníze bude goj otrokem navždy, tak je zdán. A proto znovu je třeba si uvědomit, že spousta lidí dělá věci, které by dělat neměli, ale nevědí o tom. To je zásadní problém. To znamená, lidé chodí do práce, kde nedostávají zaplaceno to, co by měli, jsou vykořisťováni, není to v pořádku, ale dělají. Někteří do sebe lijou alkohol, kouří a tak dále, to znamená, ničí se, likvidují se,
jsou ozařováni různými signály, různými frekvencemi. Nemělo by se to dít, ale děje se to. Neměli by mít ve své blízkosti bezdrátová zařízení o určitých frekvencích, ale mají, používají je, jsou na nich dokonce závislí. Různé chytré telefony s velkýma displejema, zářivé barvičky, čumí do toho, vypaluje vám to sítnici. Takže je spousta věcí, co lidé by neměli dělat, dělají, ale je to založené na penězích, to znamená na otrockém postavení. To znamená ten otrok. To je další, ještě jedna poslední věc a budeme hned končit, jdeme na dalšího volejícího, ale to, co dělá globalizace, je, že vám dá do ruky velký barevný displej, kde září barvičky a běží zajímavé příběhy úspěšných a zajímavých lidí, zatímco na rukách máte okovy globalizace. Zajímáte se o to, co vidíte na tom obrázku, na tom tabletu, ale máte ruce spoutány okovy globalizace. A ten tablet odvádí vaši pozornost. Dříve to nebyl tablet. Dříve to byla televizní obrazovka. Ještě předtím to bylo rádio. Ještě předtím to byly knížky, zábavné knížky, různé romány v 19. století a tak dále. Vždycky je to něco, co musíte gojovi do ruky strčit, aby neviděl své globalistické okovy. Okovy jeho finančního, především finančního nevolnictví. Pokud samozřejmě nebude... No, já jsem chtěl jenom říct, že pokud nebude číst ty správné knížky, poslouchat ta správná rádia a to správné, to zase nebudou ti povalčíky rádi vidět. Samozřejmě, protože v těch knížkách, ano, v těch knížkách, těch správných knížkách se ten, tedy, kdo se tedy konceptuálně vzdělává, tak v těch knížkách je napsáno, podívej se na ruce, kterými držíš tuto knihu a podívej se na okovy, které ti na rukách spočívají. A to je globalizace domu Sion. To je tvé otroctví dané ti na věky. Takže takhle bychom to asi mohli ukončit. Tady tu odpověď teda, ne ještě náš pořad, to snad ještě ne, a dáme prostor k dalšímu volajícím, pokud máme teda někdo. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, já vás všechny zdravím do studia, Beata z Londýnu. Já mám jenom konstatování dneska, možná ne otázku, ale konstatování. Od 15. června nám tady zavedli povinné roušky v městské dopravě. Od příštího týdne budou povinné roušky v obchodech. Dostávám takové obsilky, že jsem byla náhodně vybrana, abych si přišla otestovat na koronavirus. To už jsem měla třikrát a teď jsem se vrátila v úterý z Polska, byla jsem tam služebně, takže v Polsku už vědí, že bude druhá vlna koronaviruse, ale vědí i datum, co jsem zasla, že nevědí hodinu. A to je tak, co se mám říct, co se tady děje. Jak bylo daleko, tak byl klid a teďkou, jak by měl být klid, tak to se začíná blbnout prostě. Tak, to by tam... Děkujeme. Děkujeme, Bátka. Mějte se krásně, díky. Děkuju. No, děkujeme za informace. No samozřejmě ano, oni už, globalčeky už vědí, kdy bude další vlna, však jsme o tom hovořili už před 2 měsícema. Já jsem upozorňoval, že to není o tom, jestli jo nebo ne, to je o tom, že ano, je rozhodnuto, druhá vlna bude, tak to je naplánované. Už od jara o tom mluví Bill Gates. Bude druhá vlna, připravte se, bude druhá vlna. On je ten harbinger, on je ten zvěstovatel, to znamená, on, když to řekne, tak to bude, jemu můžete věřit, opravdu můžete věřit, je to přichystané, je to připravené. To znamená, přijde září, děti teď co? Dostali jsme do redakce od ředitele, no, nebudu jmenovat, samozřejmě okamžitě měl problém, že čte Aeronet, to by byl hoj na střeše, ale tak já to jenom zaokrouhlím, ani nebudu říkat radši město pro jistotu, ze severních Čech ze základní školy nám napsal ředitel a že postěžoval si, že nikdo nenaslouchá nahoře na ministerstvu jejich obavám z počátku školního roku.
nikdo dosud neposlal ředitelům nějaký metodický manuál, jak se mají připravit na začátek školního roku. Protože podle všeho, jak to vypadá, bude druhá vlna. Podle všeho to vypadá, že budou děti nosit, muset nosit roušky. A podle všeho to vypadá, že budou muset mít rozesazy, nebo takhle to nazval. To znamená, nebudou moci jako sedět vedle sebe v lavici, ale vždycky jenom ob jedno. To znamená, a že na to nemají prostor místo. No logicky nemají místo. Znamená, polovina dětí bude kde? Když rozsadí třídy, tak kde bude polovina těch dětí, které budou rozsazeny ob jedno? Kde se budou učit? To znamená, že to asi zřejmě bude zase výuka z domova. A ti ředitelé neví vůbec nic, dámy a pán. Jsou úplně vyřízený, neví vůbec nic, to znamená, nikdo je neinformuje, nikdo neříká, naopak dostávají signály, jakože sledujte televizi, jak se vyvíjí situace, sledujte to, chápete, to je jako, blíží se invaze, kolik bude vojáků, kolik bude nepřítele, no my nevíme, kolik budou mít tanků, no my nevíme, kolik budou mít letadel, bombardérů, no my nevíme, ale víte co, sledujte a dívejte se a uvidíte. Chápete? A takhle to funguje. A ředitelé se bojí o tom mluvit prostě veřejně. A takhle to funguje. To znamená, co znovu budou děti se učit z domova? No asi ano, samozřejmě, protože jako jak, a jak budou v těch jídelnách jíst? No protože jak tam chodí do jídelen, musí si to sundat, ty roušky a tohleto. A co ti zaměstnanci, kteří se stravují v jídelnách? S těma dětma. To znamená, ti dospělí tam můžou, prostě ty sundají roušky, teď mluví mezi sebou. To znamená, se nakazí učitelský sbor. Jak nám napsal, takže má prostě obavy, jak to teda bude, jak to bude teda s těma dětma, jak to bude se sborem zaměstnanecký, protože oni, když budou vlastně tam mezi, třeba i budou třeba nevím, v kanceláři, budou mít třeba svačinu nebo takhle. On říkal, velký problém jsou kafe. Taková věc, která je na všech prostě školách, všechny učitelky, učitelé si dělají kafe o přestávkách. Nemůžete pít přes roušku kafe. To znamená, on napsal nám, že když než oni měli otevřeno, měli školu v červnu a že když to jako náhodně kontroloval, tak nikdo z učitelů neměl roušku na sobě, protože všichni tam pili kafe v těch kabinetech. To znamená šíření toho viru v uvozovkách. Dobře. To znamená, když onemocní učitelé, kdo bude učit ty děti? Chápete? Takže tohle to není vůbec vyřešené. A proto já jsem jenom chtěl říct paní, že ano, správně, jako to tak je. Ano, oni už vědí i v tom Polsku, že bude druhá vlna, druhá virová, protože je to všechno naplánované. Všechno je to naplánované. Vidíte, oni to mají naplánované, ale učitelé ví úplné prd. Učitelé a ředitelé ví úplné prd. Takže dám prostor dalšímu volejci. Tak děti bude učit buď Greta nebo Kovy. Tak, půjdeme na další telefon. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, zdraví vás, Winston Smith z Prahy. Já bych vám chtěl srdečně poděkovat za tu obšírnou práci, kterou provádíte, osvětovou práci. Jste asi jediný rádio, který to dělá. V televizi bych jmenoval asi Fox News v Americe. Takže vám moc krát děkuju a můj jediný dotaz na vás všechny, navíc na pana VK, který si moc vážím. Jako jo. Myslíte si, že sionisté rozpoutají třetí světovou válku? Já jsem to někdy četl, že kolem roku 2033 má vypuknout. A že sionisti si mají v plánu ponechat pouze nějakých 500 milionů gojů, aby jako otroky. Děkuji vám moc krát a přeji vám hodně zdraví a úspěchů za vaší práci a nezdávejte to. Děkuji a shledanou. Hezký večer, děkujeme. Děkujeme, no, VK. Děkuju. No, co se týče tohoto, ano, samozřejmě, já jsem o tom slyšel, o tom roce 2033, slyšel jsem o tom a to je ta depopulace planety, ano, depopulace planety nějakých 500 milionů a oni říkají dokonce zlatá miliarda, ale slyšel jsem, že se začíná mluvit právě o těch 500 milionech. Tohleto, pozor. Tady je třeba některé koncepty. Já nezdílím ten názor, že oni budou chtít rozpoutat termonukleární válku.
Ano, bude se bojovat o zdroje, o chybějící zdroje. Největší zásobárnou zdrojů na téhle planetě je samozřejmě Ruská federace. Rusko, Rusko, Rusko. To znamená Drangnach Osten. To je naprosto zásadní. Zase bychom se dostali zpátky k tomu, o co usiluje Dumročil, proč se snaží o vytvoření bloku mezi Berlínem a Moskvou. To znamená, aby to byla Moskva, která bude obsazená sionisty, bude obsazená globalizací, ale ne, že bude samostatná a bude obchodovat s Německou říší. To ne, to by nebylo dovoleno. Ale zdroje v Rusku. Rusko, jakožto království na severu, je ta země, kvůli kterému se povede válka. A teď je otázka, jaká forma té války bude. Těch 500 milionů je totiž dostatečně dost možné a pravděpodobné, že tím je myšlená bílá civilizace, která upadne v rámci genetické destrukce, to znamená v rámci různých deviací a různých displazí bílého genomu, do role absolutních a totálních otroků, tak, jak původně bylo dáno v Talmudu. To znamená, že k tomu budou použity určité průsečíky různého míchání ras. Ano, ale bude zájem tam udržet nějakou část, řekněme, ono, o něch původních hodnot, o něch původních kvalit, které oni si takzvaně nechají. A já jsem o tom poměrně dlouho přemýšlel teď vlastně v souvislosti s tou novou knihou, kterou chystám, protože tam bude několik dalších nových věcí. Kromě tedy, řekněme, sebraných spisů z dřívější doby, tam budou některé i nové věci. A tohle to je jedna z těch záležitostí, které já tam vlastně rozebírám. A to je, že ten limit té zlaté miliardy v podstatě je úsečně špatně pochopen, protože zhruba polovina těch lidí budou řídící elity na různých stupních řízení. To znamená nižší elity, vyšší elity, někdo by řekl manažéři, vyšší manažéři, ředitelé, správci regionů, guvernéři, gubernátoři až nahoru na nějaké nadnárodní komitety nebo komisariáty a tak dále, tak dále. To bude jedna polovina. A těch druhých, ta druhá polovina, těch 500 milionů, to budou ti, co bude všechno potřeba k tomu, aby ta první polovina mohla fungovat. To znamená Goim a ta druhá polovina takzvaně Amšela Charedy. A 500 milionů i těch lidí, kteří by byli definováni tedy jako Amšelach, tak by potom znamenalo, že opravdu se jedná o převzetí světové vlády, protože oni by si vlastně de facto přivlastnili planetu skrze jedinou pracovní sílu, nebo řekněme takovou tu sílu, která by de facto řídila tuto planetu. To znamená, polovina by řídila, polovina by pracovala. A materiály, zdroje na této planetě pro více lidí už by nebyly. Proto je omyl, pozor, je to omyl si myslet, že to, co dělají globalisté dneska, je kvůli tomu, že milují černochy, že milují Asiaty, že milují degeneráty, že milují LGBT, homosexuály, devianty a další. To není pravda. Oni je nemilují. Ani ten Soros, ani Open Society je nemilují. Oni jsou vykonavateli práce. Jsou to nástroje. A ty nástroje jsou k likvidaci takového objemu bílých, aby zbyla jenom zhruba ta půl miliarda těch, kteří budou nezasaženi. 500 milionů bílých. Ten zbytek pryč. To znamená smíchat s jinými rasami, provést displazy bílého genomu. To znamená, jenom zůstane těch 500. Takže ano, to bychom o tom mohli mluvit dlouho. Je to na dlouhé povídání, a to nemáme čas. A pustíme se ještě do jednoho volajícího, pokud máme teda někoho, máme 58. No. Ano, někoho krátce. Ano, krátce. Tak dobrý večer, položte krátký dotaz. Máte slovo. Dobrý večer, tu je Robert z Košic. Pán VK, počúvam vaše programy, Vítku, takisto teba, ďakujem. Mám vaše knižky, ale do môjho puclíku mi je tak chyba jedna skladačka. Pána Veka by som sa chcel opýtať,
na jednu ťažkú otázku, neviem, či to stihneme, ale je to otázka o osobe Ježiša Krista. Čo si pán VK o ňom myslí? Jeho názor. No. Veľmi pekne ďakujem, budem počúvať. Tak, jste nám zavařil, Robo, ale děkujeme za otázku. To je opravdu, to je na dlouhý povídání, opravdu to je těžká otázka, to by bylo na dlouhé povídání, já se obávám, že to už bychom přesáhli. Já jsem očekával nějakou krátkou, jednoduchou, úsečnou otázku s jednoduchou odpovědí, tohle to by bylo na dlouhé povídání. Ustavěka třeba v pěti minutách, ani by to nešlo třeba 4-5 minut. To by asi nešlo, protože popisovat osobu Ježíše Krista především z onoho jiného přesahu, než který je oficiálně uvedený tedy v Kralické Bibli, pakliže nečerpáte z Bible z St. George nebo z některé další, tak to je na dlouhé povídání, na dlouhou tematiku, a to z toho důvodu, že mnohem důležitější než to, co je v Bibli, je to, co je uvedeno v talmudických spisech o Ježíši Kristovi, kde o něho vlastně od něho pomlouvají v tom smyslu, že on je falešný prorok. V Talmudu je vyznačován Ježíš Kristus za falešného proroka. Minimálně se to tvrdí. Ona to není pravda. Nebo není to úplně tak správně nebo řečené. V Talmudu je Ježíš Kristus vykreslován jako někdo, kdo se opovážil gojím navést na správnou cestu. A tím zradil. V tomhletom smyslu. To není, že by ho označovali za falešného proroka, jak někde bývá chybně uváděno v některých materiálech, že Talmud de facto označuje Ježíše Krista za falešného proroka. To není správné, to není přesné, protože oni ho nepovažují za falešného proroka, ale za někoho, kdo zradil. A proto se proto i oni jako říkají, jako že gojím se klaní někomu, kdo byl náš, kdo byl náš pro nás. To znamená Aramejec. On byl de facto zasvěcen. On věděl a tak dále. Co se týče Židů, ještě pokud o nich mluvíme a jejich vztahu k Ježíši Kristovi, to není o tom, že oni by ho měli za falešného proroka, ale oni de facto manifestují de facto skutečnost toho, že se ho trochu bojí. Respektive bojí se toho, kam navedl, nebo řekněme, jaký primát de facto on ukotvil do gojské rasy. Protože jedním z těch primátů de facto on je, nebo on vlastně tam přenáší vlastně tu hlavní věc, nebo Ježíš Kristus přenášel tu hlavní věc, to znamená láska k bližnímu a koncept rodiny. No a láska k bližnímu a koncept rodiny, to jsou hlavní pilíře ochrany proti globalizaci, proti sionismu, proti úpadku, proti zotročení gojské rodiny, gojský národ. To je velice nebezpečný koncept, jenom mimochodem pro ně z jejich strany, tedy z jejich pohledu, z pohledu teda minimálně sionistů, je toto velice nebezpečné. Proto se útočí na původní církev, je útočeno na katolickou, a proto papež František, proto líbání nohou Arabům, blasfemie, proto vítání různých soch, různých těchto behemotů a dalších prostě soch, které tam jsou vystaveny v Kolozeu, nedaleko Vatikánu. Tohle to všechno v podstatě jenom vede k tomu, že oni se chtějí ujistit, že církev, to znamená ono spiknutí proti církvi a proti lidu, že bude dokonán. To je to zásady. Proto říkám, my přetahujeme, máme 22.03, já bych o tom popovídal třeba více, ale nemáme čas, máme 3 minuty po 10. hodině, musíme končit.
Takže já se s tebou rozloučím, Vítku, s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači, se všemi našimi čtenáři. No a pokud si najdete čas zase za týden po 19. hodině, možná spíš 19.20 a tak podobně, tak určitě přineseme další informace, další zajímavosti za uplynulý týden. No a do té doby vám přeji krásný, pěkný víkend, úspěšný týden, no a pro tuto chvíli pěknou dobrou noc. Já se taky loučím se všemi, mějte se všichni krásně, děkujeme nám za vaše telefonáty, za vaše e-maily, za vaše sdílení našich pořadů a příští pátek samozřejmě jsme tu opět po 19. hodině. Já jenom bleskově připomenu, příští týden začínáme, pokračujeme v krajských pořadech, pořadech do krajských speciálech, letních speciálech do krajských voleb 2020 i senátních voleb a spíše těch krajských to budeme orientovat. Takže nezapomeňte, začínáme KSČM, Středočechy a Olomoučany, Hanáckem, takže nezapomeňte, v programu je všechno uvedené u nás na Svobodném vysílači. To je všechno, zdraví vás Vítek. VK, mě se hezky, Petře, taky, milí posluchači, hezký víkend a jsme tu s vámi pořád 24 hodin denně. Hezký večer. Tak já děkuji oběma pánům, jak Virusím kolotoče, tak Vítkovi za pěkný pořad. Děkuji všem, co jste nás poslouchali, děkuji všem, co jste volali. I vám, co jste se nedovolali, buďte trpěliví. Třeba příště už to vyjde a dostanete se do vysílání. Takže mějte krásný večer a další pořad připravila Soňa, takže budeme přepojovat. Mějte teď dobrý poslech a od mikrofonu to vám všechno tedy přeje jak jinak než Petr Václav. Takže mějte se moc a moc pěkně. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.